Tak, to teď mi. Je tu 44 lidí, to je docela dost. Ale To je ano. já už to teď nechci hrát, já nechci struggle. Je dneska fakt těžký den. To No, tak už nemusel, tak stejně jsme z toho měli kecací stream, veď, víš co, ne? je pravda. To je pravda. Pojďme se o čem, pojďme o čem kecat. Tak můžem, no. Pojďme o čem kecat. No. A teď koukám, že jsem fakt nevěděl, že jsou jarní slevy, tak koukám na jarní slevy na Steamu. Víte, co můžeme udělat? No. O, Kalaku. Ježíši Kalaku. Maria, ty vrchní ten kapitalista tady. Bzz. Nemyslím ten, kdo dělá kapitalismus, ale ten, který je pod jihou kapitalismu. A Ti, co chodí třeba k Verdemorádi na stream na Divinity, tak Divinity je aktuálně za 18 euro. To je moc hezká cena za tu tak, hru. já myslím, že mám nápad. Já mám nápad. No. Děláme to takhle. Jdeme udělat Je politbyt. trestný mít adblock? Není. Nemusím se vypínat? Ne, není. Nice. To se fede. Uděláme z toho takový malinký streamek Já. o seriálech. Tak si dáme. Tak. Začneme tím, co tady bylo poprvé řečeno. Ano, Krásné to je moře. to. Najdu ho tady. Ten seriál má velmi špatný hodnocení, protože, no takhle. Má 60% a je to z roku 93 až 96. Jedna z věcí tam, že tam hraje prostě hlavní roli náš Roy. Já nevím, jestli jste vyrůstali v Bčkových filmech, Skočil si pro pití, hned jsem tu. ale prostě jako to je boban. Samozřejmě je jasný, že některé filmy nebyly moc dobrý, některé byly málo dobrý, některé nebyly vůbec dobrý. Ale prostě, hele, je to frajer, který dokázal zničit velkýho žraloka bílýho a potom vedl ponorku. Takže pro mě jasná volba a je to takhle, jako celkově Sea Quest, Strážce moře, je zvláštní už na tu svou dobu, kde máš docela pěkný humor, pěkná premisa. Jo, premisa je vlastně jednoduchá. Po třetí světové válce byly zatopený jaderný bomby roztály většinu vody, jako polárních čepiček a tím pádem tam mnoha vody, hodně věcí bylo zatopeno a je docela málo území. Jo, takže to bylo jako fakt jako, to bylo pěkný v té době. A na svou dobu to bylo jako hodně jako hezky udělaný, nebylo to vůbec jako špatně propracovaný nebo digitálně. A vím, že se to přirovnává hodně třeba se to přirovnává třeba tady možná někdo bude psát třeba Gemini. Je to, no Star Trek, no. Ke Star Treku bych to teda nepřikládal. Je to trochu Star Trek. Je to trochu Star Trek. Standu. Jo, ale tady tak mi vyšlo, že to je vlastně Star Trek pod hladinou. Ale a je to fakt pěkný. Je to jako to je fakt jako ten Bčkový seriál, který potřebuješ, když se jakoby nudíš v neděli a nevíš co. Jo, kdybych měl televizní stanici, ne jako Barrandov, ale něco jako, chápeš, tak tam jede. Prakticky Doktor bych řekl původní premisa Coolu, jestli mi rozumíš. Jo. Ne, že koupíme všechny díly Simpsonu a budeme furt vysílat, to jsem nemyslel, ale Ne, myslím no. prvotní premisu Coolu, která tam byla, že prostě To by dáváš byla tam skvělá. starý Jemmy, který prostě tam budeš furt dohromady točit. Takže Jo. Strážce moře mezi ně 100% patří. Pak třeba samozřejmě moje Andromeda oblíbená, kterou mám teda radši než Star Trek. Ten tak třeba nikdy neviděl. Kromě jednoho filmu nebo dvou. Paradoxně je to 380. pro ně nejhorší seriál, ale Ale první série je 550. červená. nejoblíbenější. Ale první série je červená. Ta je skvělá. Pátá série je doslova odpad. Takovej, že, jak to říct, představ si, že máš seriál první, druhá iš, třetí, čtvrtá, a pak ten seriál zruší. Jenže smlouvy mají i na pátý seriál. Tak doslova řeknou všem hercům, hejte, máme tady budget, tak si udělejte nějaký díly.
A doslova to má třeba Kevin Sorbo díly, které jsou opravdu jako kámo. Jakože tam utíkají, nebo tam jsou na lodi jak zavřený, zavřuje do kapitánské kauty. A Kevin Sorbo říká moment a začne tam vytahávat prostě obrovský meč a blondětou paruku. A všichni se na něj dívají, co to je. A on říká, neptejte se. Easter egg vedle easter eggu. Takže okay. jako prostě top prostě série v tomhle jsou dobrá. Jasně, první série byla, já bych to řekl takhle. Andromeda, kdyby skončila první sérií, tak je to samý jako Firefly. Change my mind. Pojďme se jako další odevřít Firefly. A klidně si pojďme jako další otevřít Firefly. Firefly je něco, co je taky mě fascinuje, že spousta lidí nezná. A to taky se přiznám, že to je přesně příklad toho, co nám dal cool v začátcích. Přinesl nám zajímavý, unikátní věci, které jsou, mají i mizerný procenta, ale vlastně nutně nejsou špatný. A ta Firefly je skvělej. Firefly má skvělou premisu, kombinace všeho možného. Je to tak, u Firefly je třeba... U Firefly je, já jsem teda Firefly viděl kdysi dávno, ne kvůli coolu, ale kvůli starý dobrý AXN v té době. Kterou mi nahrávala kamarádka. Ale hlavně přes Nathana Filiona. No, takže poslední díky tomu. A samozřejmě jako Aaron Baldwin, protože paradoxně, já nevím, jak je to daný postupně, ale já vím, že... Jestli myslíš čekat, tak je to před Chuckem. Určitě. Ne, samozřejmě, že byl před Chuckem, ale já si myslím, že to bylo... Akta X, jasně, krajní meze si myslel. Jo, to jsme tak... Krajní meze, výborný seriál. Krajní meze byl skvělý. Výborný seriál, ale já teda myslím... Co jsi myslel? Film nebo seriál? Že to možná spojilo. Asi to bude být Akta X, to je blbost. Akta X jsem teda hodně žral ve své době, ale... Tak jo, asi to tak je. Já jsem právě myslel, že jsem ho viděl dřív v Chuckovi než ve Firefly, ale když se mi to spojilo možná. Jo, je to možný. Je to možný. Já taky Firefly, ale to je jako topíček. Firefly je super, skvělý. Samozřejmě Firefly je... Já myslím, že Honzovi bych to... Ano, Honzo to řekl, že Firefly je Farscape, který nedělali Briti. Nebo tak to řeknu prostě. Jo, znáš Farscape? Asi ne, já se jdu podívat, jak to vypadá. Velmi, velmi, velmi velká škoda. Austrálie, pardon. Ne Briti, Australani. Omlouvám se, Australani. Horší Briti. Farscape je... Za prvý. Je vtipný, že tam velká část jakoby... Velká část je tam postavená na tomto herci, který čirou náhodou se pak dostane do Hvězdní brány. Jasně. A stáhne tam i pár věcí. Mimochodem, když se podívej na Farscape, aby si pochopil právě ty hvězdobrňácký easter eggy, které tam jsou. Tak. Hodně easter eggů tam je. Z Farscape hlavně. Ano, poslední vlastně, ale jako Farscape je prostě topík. Na to, že ten seriál je zase 90-2003, kdy CGI v té době nebylo nejlepší. Něco jako reboot doktora Kdo, jako jo. Taky CGI v té době nebylo nejlepší. Ale nejsou tak špatně udělaný, to je jako nejsou. Vizuálně. Když jsme vlastně u toho Farscapeu, když jsme byli u doktora Wu, tak ho tam klidně dám. A nebo tam byl ten, jak se jmenuje ten spin-off, ten se mi líbil. Torchwood. Torchwood je dobrý. Torchwood
Když si myslím, že ho oceníš víc v momentě, kdy znáš doktora. Leč ty jako seriály spolu nemají průnik velký. Ano. Vlastně tak si myslím, že ho víc oceníš jako fanoušek doktora. Jo, jako Torchwood je hodně dobrý. Já jsem ho vlastně našel úplně náhodou, když jsem po Chuckovi hledal, co na to zadívat. Takže Torchwood byl pro mě jako velmi velké překvapení. On vlastně vznikl nějakým takovým zvláštním způsobem. On vlastně jako neměl být a byl, ale to je většina BBC produkce mimochodem. Takhle prostě fungují Briti. Takže tak, takže to je jako dobrý, mi se tam hodně líbila ta detektivní linka, což je vtipný, protože lidi, kteří neviděli doktora, vlastně neví celou dobu, co se tam moc děje. Jakože... Já jako typu, že když se podíváš na to, čuž bez znalosti doktora, tak to pro tebe je lepší. Zvláštní britský Akta X. Jo, přesně tak. Který jako, proč, jak? Ale to dobrý, je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý, takže to je tohle z toho. No pak samozřejmě, když jdeme do té Eureky. Když jdeme do Eureky, kterou teda v dubingu... Já jsem teda paradoxně ten cool... Mě už vlastně cool minul v té době. Já jsem vlastně cool měl puštěný jen kvůli tomu, že tam od půl noci do 3 nebo trošku do rána jeli Simpsoni. Dobrý, já jsem čekal něco jiného. Jo, to ne. No to byly jiný Chandlery. A takže já jsem si jistý, že jsem, kámo, vždycky, když vidím ten díl, jak Smithers a Barnes tam všechny vyhodí a sami vedou jadernou elektrárnu, ano. Tak to je díl, kdy jsem byl schopen, tuším, ty vole, jako level 60 Night Elfka Priest potáhat prakticky celý Molten Core ve 40 lidech. Jo, hrál jsem Vovko, nejsem na to hrdý. Vanilla. A leda, že už to byl Burning Crusade, ale já myslím, že ne. Anyway, tak. Takže to je Eureka. Která má paradoxně spin-off se skladištěm se skladištěm 13. Skladiště 13 je velmi, velmi dobrý seriál, který nějakým způsobem 400 to je nejoblíbenější. Hele, takhle Bčkový, kanadský, určitě kanadský, americký, ok. Skladiště 13 má vlastně spin-off, že se tam prohodí. Je to postavený na velmi podobných principech. Většina z těch vlastně jakoby Bčkových seriálů sci-fi je postavená na stejných principech. Máš 4 až maximálně 5 lidí, nějakým způsobem interagujou a ty archetypy jsou všude stejný. Vždycky. Ale to funguje. It works. Funguje to. A právě je tam pěkný, že se tam, já teď nevím, v jaký sérii, tak se to spojuje, ale myslím, že to je ještě v sérii před Velsem. A pátá série už nebyla nic moc, protože ta byla vymodlená. Doslova vymodlená. Mě tohle spin-offy připomínají... Promiň, povídej. Půjdej. Jenom jsem se vzpomněl na S.H.I.E.L.D., agenty S.H.I.E.L.D.u. Což je za mě to velice povedený marvelovský seriál jako spin-off z toho univerza. A neskutečně jim prospělo právě někdy kolem druhý, třetí série, kdy se vlastně oddělili od linek filmů. Protože oni vlastně jako jeli si svojí... Já jsem úplně zapomněl, že existuje tu ten film. Aha, tak to ne. Já jsem zapomněl, že vlastně Hasselhoff byl Nick Fury. Ano. Ježišimara, No nic, jdeme zpátky. Mě tam vlastně, a tomu se dál to prospělo, a je to vidět i třeba na ČSFR na hodnocení, kdy ta první, druhá série, myslím, že i třetí, vlastně jede jako v takovým jako sinusoidě, kde vlastně na tom nulovém bodu se proniká nějakýma jako událostma s filmem, jako velkýma, že jo, jako Avengers a tak dál. Prosím tě, to každá série. Každá série měla climax někde, kdy byly blockbustery.
tím pádem oni vždycky nějakým způsobem jakoby navazovali na ty filmy. Ano, ale ty první dvě, možná tři série, to je jako hodně, že jo? Kdy vlastně oni jedou v těch jako striktních, no, agenturních... Takhle, jako... nejvíc, a já si, no to si nemyslím, první jasně, to je samozřejmě, to byla iniciativa, takhle, první jasná iniciativa a byl tam Coulson, že jo, jasný. Druhá taky, jo. Ale nejvíc, nejlepší to za první podle mě začalo být, až když byl Winter Soldier, takže Hydra. Mhm. Vlastně pre Hydra a po Hydře. Když se vytrhli z té agentury a jeli se vlastně jako svoji linku a oni měli vlastně díky tomu podle mého víc volnost v té tvorbě. A to je to zajímavější. To bylo pěkný, jo. Jako musím říct, že celá série v budoucnosti lomeno ve vesmíru byla jo. Dobrá, nečekaná. Samozřejmě Time Travel Mambo Jumbo. Jsou tu i dobře udělaný Inhumans, nebo teda takhle, já neznám komiksy de facto, jo, ale oproti minimálně samotnému seriálu Inhumans je tohle lepší. Jo, tak ano, to je pravda. Samozřejmě jistý další spin-off, co byl, je Agent Carter, kterou... Ten mám taky rád. Já mám teda velmi rád. Já myslím, že to je jeden z mála seriálů, kde jsem opravdu jako byl smuten. Opravdu jsem byl smuten z toho, že ho zrušili, protože prostě mě to bralo. Mě bavilo hlavně tou dobou, no. No, mě brala i ta herečka v té době, že znáš to. Pochopitelně. Protože to prostě jako... Hlavně to bylo pěkně udělané, že ona... Že, víš co, těžká strong female charakter, ale jo. Ne strong female charakter jako špatně, jakože... Tak víš co, ten rozdíl je v tom, jestli je dobře nebo špatně napsaný. Napsaná výborně. Jako je vidět, že někdo se zamyslel nad tím, jaký může být James Bond sukni, a taky zamyslel nad tím, že je doba, kterou musí reflektovat. Což je důležitý. Jako já chápu, ale holky sufražitky nebyly v 45. Prostě. Což tě vlastně jako víc podtrhuje potom nějaký jako emancipaci a boj proti jako patriarchátu de facto, že? Ale přitom tam to, ale přitom, tam, jako přitom tam to tam bylo konfrontovaný a vlastně mě vlastně fascinuje, mě vlastně ten seriál je fakt dobrý a fascinuje mě prostě, že nešel dál. Až vlastně v druhé sérii, kdy mají založenou tu jako agenturu a ona tam je, že jo, jako řadovka. Jo. A oni právě jako podceňují a musí se jako prosadit. A mně se to líbilo, mně se to fakt líbilo, jako, fakt se mi to líbilo. Jo, jako prostě za mě určitě jako velká paráda, jako tohle s tom. Jo, to byly a... Hlavně oni to i proklínali těma, v té době hodně byly ty webové věci a epizody a stránky, že si tam třeba klikal a musel si tam dostat třeba, víte, myslím, že máš prostě nějaký různý easter eggy tam byly. To bylo strašně super, to se mi strašně líbilo. Jo, to byla pecka. Jak tady někdo dává Loki, Loki je dobrý, ale to už asi něco jiného. Tam je tam znát, hele, tuto je rok fakt 2015 a prostě za těch 5/víc let se strašně změnilo, hlavně i v tom Marvelu, tak, jako takovým, jo. To tam fakt znát. Když jsme ještě u těch starých seriálů, když se k ním vrátíme, tak jsme dostali do zvuku v budoucnosti, tím Agents of S.H.I.E.L.D. nebo Carterovou. Jo, já jsem se jenom vzpomněl právě na to, že ty jsi zmiňoval spin-offy a vlastně ten průnik s tím původním seriálem, že jo. Mě to právě připomnělo Agenty S.H.I.E.L.D., na kterých je to znát. A je znát, jak to od té jako vlastně první série do nějaký pátý, šestý, to má jenom vyšší a vyšší procenta. Nebo na té druhé polovině už se to stabilizovalo a drží se to kolem nějakého podobného procenta, ale je znát, že ty první série tři tak nastupovaly tou jako kvalitou a zajímavostí. Je to Což je vlastně docela zajímavý úkaz, protože většinou to u těch seriálů je naopak, že jo? Že upadají časem. Co má mechaniku? Co má tež? Co ty náš malý otravo? Je zvláštní, že máš seriály, které jsou takhle jako jakoby dobrý, špatný, whatever, ale pak máš prostě seriály, které nějakým způsobem jsou ztracený a je to způsobený tím, že prostě tam ten rozpor. Víš, třeba seriál, který je 35. nejhorší a 55. nejlepší. Zároveň, kámeš. Guilty pleasure. Přemýšlím nad nějakým takovýmhle jako extra podivným. Faktor psi. No, jak jsme třeba už předtím našli, že jo? Faktor psi, Faktor psi 66 a má 91. Ale furt je méně nejoblíbenější než seriál, který je 35. nejhorší. Jako, chápeš? To je prostě... To je jako procentuálně 35. Tak, prosím tě, v
For All Mankind mám v plánu se na ně někdy podívat, až budu mít někdy na to čas, protože bohužel ty seriály mě trochu minuly. Mimochodem, to je podobný jako Man from High Castle. Jo, to jako ke konci už to nebylo vončo moc. Natahovali tam takhle ta povídka v reálu, nebo ta myšlenka je fakt... No, to je taková knížka, víš. Je taková knížečka, to je brožůrka, jako jo, to je doslova vytr... Cože? Leták. Je to, no. Doslova z povídkový knížky vytrhli, doslova díky seriálu, vidíš prostě z povídkový knížky vytržených pár stánek a daný jako zvlášť knížka, což je podle mě jako nejvíc svinská věc, co jsem viděl v knihkupectví nebo v nakladatelství, víš to. Doslova jenom čau, povídku prostě dáš ven. Lafi, hele, ahoj, měj se, díky. Jo. Na co chceš názor? Chceš názor na to, že Policejní akademie byla franchise, kterou z ničeho nic nikdo zaříz a nikdo nechápe proč? Nebo to vhodný? Že to jsou třeba ty seriály, co jako mám rád, no. A my jich ještě dost, počkej, to vše máme. Tak teď se držíme hodně sci-fi, že jo? Otázka je, jestli že v tom nebo jít jako dál. Ano, Above and Beyond, počkej. Tak. Tenhle ten seriál z 95. až 96. Kdo bude chtít, tak to puste. Je to super luxus, je to jedno z nejlepších Jarhead válečných sci-fi, co jsem kdy viděl. Doslova je to výsadková loď, letadová loď, jakoby. A vedou válku. A je to tam fakt pěkně, jakože když se podíváš na Battlestar Galacticu, tak si řekneš, takhle funguje armáda. A když se podíváš na Above and Beyond, tak si řekneš, takhle prostě bude armáda. Luxus. Takže tak, Battle Stations, nejlepší, fakt vojenský, skvělý, pusťte si to, doporučuju, bude se vám to líbit. Určitě. Trust me, bro. A nemá to moc, je to jedna série, že jo, de facto. 24 hodin to je tak špatný, no. To je prostě jedna sérka. A je to fakt dobrý. Když jsme u těch starých věcí, které vám zabijou čas, jo. Haha, meš. No, taky, ale... Babylon 5. Jestli něco mohlo někdy porazit Star Trek jako franchise, tak Babylon 5. To je... Za prvý hodně meme z toho vzniklo doteď. Je to space opera. Jo, nečekejte prostě, je to space opera, která doslova není to, co je Star Trek. Jo, Star Trek je občas akční tohle z toho. Tuto je fakt těžká politika, prostě diplomacie a tak dále. Super. A Babylon 5 je skvělej. Ohledně dalších starých seriálů, to jsou třeba super skvělý. Má to celá Galaktika, že jo, vlastně. My tady... Ano. Už jsme jí tady na... Mě strašně mrzí, já jsem měl první asi 2-3 epizody udělanou jako film, podobně jako je vlastně první dvojdíl Stargate, že jo. Mám to. Já jí měl ale digitalizovanou, restaurovanou, nevím, jako v nějakým fakt vysokým rozlišení a bylo to moc hezky, jako Blu-rayová verze asi. Já jí mám, myslím, dokonce. No, já mám ten soubor poškozený, takže po půl hodině to kiks. Já jsem jí asi zjuroval někde na Pirat Bay, víš to nejspíš. Tak já jí měl taky právě, no. Nicméně já mám od známých, jako když tak nabídku, že si můžu od nich půjčit, oni mají ve speciální DVD edici taková ta jedna obří kazeta, těch asi 8 DVD, že? Tak mám od nich jako nabídku, nebo Blu-ray to jsou, takže když tak se od nich můžu půjčit, to je v pohodě. Ale mechaniku, já ti odpovím, dej tomu chvilku. To se dostane, my jste tam dlouho řešili filmy, jako třeba, že jo, se nebuď nedočkavý. Za prvý jsme o filmách vůbec nemluvili a my jsme tam o nich psali, jo, tak just saying, jako easy.
Battlestar Galactica, jinak... to má absolutně stunning, je kamera. Hmm. Kamera, nájezdy, záběry, zpomalování, celý vesmír, luxus. Jo. Luxus. I ta politika není špatná. Taky. To se mi líbilo, je, že já nevím, jestli to pak trochu to bylo a nebylo, že ve váku nebyl zvuk. Že byl zvuk jenom těch strojích. A líbilo se mi prostě, že když stříleli ten shield wall, tak to prostě bylo slyšet v té lodi. Jo. Já vím, že to zní blbě, ale to je nice pack, very, very nice pick. A furt to tam nějakým stylem prostě takhle bylo daný. Battlestar Galactica jako taková... Skvělý obsazení. Jak to říct, těm hercům to skoro bylo obsazený na míru. Jo. To musím říct. To je tak... starý Adama, oh. Já když ho pak viděl v Shieldu, oh. Jo, to mi taky, no. A on byl samozřejmě, ten byl i v tom, že jo, i v Atlantis. Jo. On tam byl jako vůdce, jako hlavní vůdce těch, ne? Genájů, ne? Myslím si. Něco takovýho, už se nevybavu, ale jo. Každopádně Caprica jako taková byla zvláštní. Tu tak tam mě úplně minula. Tak to se podívej. Caprica je dobrá. Okay. Caprica jako taková je před tím. Mm-hmm. Já myslím, že jsem o tom slyšel, že to jako no, ale neviděl jsem. Ohledně, jo, to bylo fakt jako fakt dobrý. Samozřejmě i ty starý seriály nejsou špatný, ale je to něco jako, je to mít se potřebu dívat se na starý seriály, jako je třeba Battlestar Galactica a spol, je, nebo jako Star Trek Old Series, je to stejný jako, jak to říct líp, to už spíš není jakoby, to se spíš díváš buď se zájmem, je to dobrý, neřeknu, že ne, ale už si to nemůžeš určitě jako nějakým způsobem to prostě vychutat, protože když si pamatuju, já jsem se s Fixem takhle díval na Godzilla z 98. A já si ho pamatuju, ten film jako úžasně skvělej, CGI, víc to myslím, prostě dobrý. A ten film nezestárl, Den nezávislosti zestárnul velmi dobře. Jo. Protože půlka věcí tam je dělaná fakt, prostě strůčo, prostě tak. Proskou všechny. Ale pak máš to stejný režisera, který dělá Godzilla, a tam prostě je CGI a to není dobrý. Prostě to není dobrý. A mě ty 90-kový seriály mají tu nevýhodu. Když se na ně budeš jít dneska dívat poprvé zpětně, jedou šablonovitě. A ta šablona je prostě... To jsme zmínili, že jo? Prostě obsazení sci-fi seriálu je vždycky stejný. Nebo ty archetypy. Je to tak. Nebo to jádro prostě je vždycky stejný. A to ty B-čkový, C-čkový seriály, který prostě my milujeme, protože jsme na nich vyrostli, nic jiného v televizi nebylo a měli prostě jako to kouzlo, tak je to těch kouzlo 90. A dneska se na to podívej zpětně. Jo, já nevím, čím bych třeba dneska jako přesvědčoval člověka, proč by se měl podívat na Stargate. A to je podle mého třeba důvod, proč vlastně Stargate Universe jako umřelo. Teď jsem to chtěl říct. Protože ta původní fanbase to odmítla, jo. Protože ten universe byl psaný jinak, aby jako... Ten rozdíl je 10 let, řešili jsme to nedávno, že na Discordu. Víš, kde jsem zjistil, že Universe je jedna z nejlepších jakoby sérií vůbec. Jak to? Víš, kde jsem to zjistil? Kdy? Možná třetí díl, čtvrtý díl hnedka, jak najdou to kino, jak najdou to kino před tou branou a tam je ten, tam jsou ty nahrávky z té budoucnosti? Jo, to je ta lupa, jasně. To je jeden z nejlepších dílů. Perfektně propracovaný, perfektně zahraný, uvěřitelný. To jsem si řekl, kurva, to je tak skvěle napsaný, že to nemohl psát on. Že to nepsal Wright prostě, víš co. A je to škoda. Je to fakt jako velká škoda. Jako Universe se mi líbí, líbily se mi tam ty postavy, až teda na přehraný jako natahová. A on to je těžký. Jo, zase. Kdyby točili Universe teď, tak nemá 24 dílů, má 12. Jo. Je to soubor miniserií. Ano. Nemusíš to natahovat, není to třeba, ale ta doba se k tomu musela dospět.
A to, to je zase, že jo, to je prostě další nová šablona. Já jsem popisal Stargate Universe tak, vezmeš koncept Stargatey s tím průzkumem a objevováním a tak dál a dáš k tomu příběhy random lidí, random bandy, kterou poskládáš, podobně jako fungují ztraceni. Jenom místo v ostrově, který prozkoumává nějaký tajemný bunkr, to už se matně vybavu, takže teď možná kecám, tak prozkoumávají vesmír na lodi, odkud nemůžou utíct z domu. To je prostě Stargate Universe, jsou to ztraceni ve vesmíru. Ano. Jak říká Petříček, SG uměl super věci. První série byla fakt dobrá. Byla fakt dobrá. Protože tam prostě takhle. Jedna věc je, že přijdeš do Atlantidy. Já teda upřímně, já jsem Atlantidu strašně žral, ale není to můj pík Hvězdní brány. Ale žral jsem to. Byl jsem, já jsem, dokázal jsem být vzhůru, abych se díval prostě na první díly prostě. Nechodil jsem do školy a tak dále, a tak dále. No ne, že by to, ne, že by to bylo jen kvůli Hvězdní bráně, ale ten point je, myslím tak, že víš co, prostě najednou potápí se, nebo něco se děje s Atlantidou, praskají štíty a všechno do kytek. A to jsem si říkal, méhle, to bude dobrý. Ale Universe, jak říká Petříček, když letěli k tomu slunci. Jo, jako Universe obecně má strašně, tím jak je to krátký, tak je to vlastně i tím, že to ukončili brzo, tak je to nabitý těma krizovýma bodama. Je to fakt jako průser za průserem. A tím, že to jako napíná, no. A popravdě i že tam měli ty Jedi, tak mi jako dává jako nějakým způsobem smysl, Alianci. Jo. Jo, protože, a což ale se mi líbilo, že oni tam doslova Luciánskou Alianci rozpracovali. Ona byla fakt rozpracovaná, ona dávala, najednou Aliance dávala smysl. Ne, že je to jenom syndikát zločinců. Ne. Je to, jo, je to, jako v SG jednice byly strašně zvláštně napsaný. Jako. Ano, v SG jednice to byl prostě syndikát zločinců. Hotovo. Máš si váku po goulech a najednou do toho teda, aby tam něco bylo, tak tam prostě prcneš jako smugglery, no. Přesně tak, ale najednou prostě ve Stargate Universe tak to najednou prostě nebyli jen smagleři prostě, najednou to bylo funkční impérium s vlastníma technologickýma věcma, s vlastní populací, s lidma, kteří měli nějaký potřeby, nějaký sny, když to takhle řeknu absurdně. Jo, prostě fakt perfektně to bylo jako, najednou to byla jako druhá země. Jo, byla to druhá lidská civilizace, která fungovala tak, že, když to řeknu upřímně, NID, kdyby měla pár planet. Což prostě bylo pěkný, což bylo strašně hezký, což prostě dávalo smysl. Protože na konci se zjistilo, že největším nepřítelem člověka je člověk. Hmm. A pak ty modrý ufoni, co vypadly voda, ale hej, tak... Takže máme nějakou úchylku, ježišmarja. SBUčko, to je víš co, to je ten aspekt té šablony ztracený, že prostě musí spolu pracovat, zároveň do toho máš nějaký jako neschody těch lidí. A je tam víc ten vztah, že jo. SG jednička jede tu šablonu MacGyverovskou prostě a jedeš repetitivně. No a MacGyver. Teď zachráníme svět. Dobře, teď se nám to skoro nepovedlo, ale v příští epizodě ho zachráníme. A jedeš tohle pořád. Málo lidí má rád poslední série kvůli Jackovi. Nemyslím si, že to je kvůli Jackovi. Nemyslím si, že to je kvůli Jackovi. Myslím si, že to je kvůli tomu, že ta šablona už kouzlo pominulo. Byla ohraná a byly tak dobře napsaný. Tak, hele, takhle, to kouzlo bylo pryč. Ještě ten film není špatný, archa pravdy. Teď jsem, já bych se tomu chtěl takovou dát. Promiň. Ne, to kouzlo bylo pryč. A když pak vidíš archu, budíš, a když pak vidíš kontinuum, tak tam je jasný, že tam už byl ten zlom. A kdyby měla pokračovat, jezdná brána po kontinuu, tak musí být skurevsky jiná. Jo, jako Bál tam byl skvělý. Jo, no a ano, lidem to nesedlo už z toho důvodu, ale a říkám, už jen z toho důvodu, že prostě už to nešlo, vezmi si kolik. Jaká je to doba od filmu, že o filmu 94. myslím. Jo, vezmi si, že Hvězdná brána, jako taková. 97. začínala. Byla ukončena 2007. Ano. 10 let to běželo na stejný šabloně, no. 8 vlastně. To je prostě hustý. 07 jako. Ne, 8. Jo, no. A pak přišlo SGUčko, který prostě najednou mělo jinou šablonu a překvapivě proto jako lidem nesedlo, no. Atlantis byla někde mezi, ale pořád to bylo spíš SG1. Je zvláštní, že ji tady nemají.
A hluboký vesmír, jestli hledáš. Ne, to, to mám, až na Atlantis, víš, tam Atlantis, bylo. Atlantis, no jo. Jo, protože mám Battery pod více. Jo, jo. No. Já jsem Atlantis hlavně miloval kvůli tomu, že já obecně jsem jako strašně byl nadšený v SG jednice z jakýhokoliv dílu, kde byly antici nebo jejich technologie nebo nějaký kousek jejich jako prostě příběhu, protože v SG jednice byly strašně dlouho strašně tajemný, že jo? Mm. Byly to různý střípky, pak teda dobře, měli jsme jako křeslo, ale že jo, droníky a fantazie. Popravdě to křeslo, to je jedna z mých nejoblíbenějších dílů. Úplně nejvíc. Takže to mám, no, jako to mám, Jack, to mám prostě uložený, to, ale to mám uložený ve frenu, víš co? Jo, jo, jo. To byla doba, kdy prostě jsem byl schopen se s mými nerdovskými kamarády, jsme byli schopni psát v antičtině a bavit se v lepsu latinštině. Taky jsem to tak chtěl. Chtěl jsem si nechat vytetovat i nějaký tetování anticky, ale díky bohu mi to přešlo. A bylo to super, bylo to skvělý a najednou mě spíš dostalo ten, ta vizuální změna antiku. Ty technologie. A ta začala tím křeslem. De facto. Jo, že prostě ten, jako, jakmile tam byl ten překlad, předělač těch myšlenek, ten archiv, tak archiv vypadal velmi, velmi, velmi podobně, jako vypadal ten... Co to? Intersect. Intersect. Jo, Intersect. Tak vypadal velmi podobně, jako poté vypadal ten vysílač, kde byla Vala a Daniel. Jo, tohle myslíš. Aha, tak to já jsem myslel, že myslíš právě Intersect. Ale ten problém, co mi vlastně přišlo s tím, že najednou, a víš to, bylo to temný Dark, vypadaly trochu jako Alliance style. Hmm. Takhle vlastně de facto ty antici celkově měli tu technologii, všechna technologie byla černá, všechny technologické prvky byly prostě jako mimozemský, jako fakt jako vetřelci od Gira. Doslova. Jo, jo, jak nechali kameny... nám tu bránu. Cože? Nechali nám tu bránu a jinak o nich vlastně všichni mlčej. Jo, bylo to wow, a když už něco našli, tak to byla nějaká technologie, která prostě vypadala víc, jako by měli vetřelci, než jako, aby jí byli jako... že byli pro ty lidi, jako. Jasně, no. Pak byla samozřejmě pátá rasa, pokud se nemýlím. Šestá rasa. Jo, jo, jo. Turlingové, antikové. Turlingové, Noxové, Asgardi, antikové a pátá rasa. Takže pátá rasa. To už nevím. Tak možná pátá rasa, byla pátá nebo šestá rasa? Bylo jich pět, myslím, nebylo jich šest, bylo pět, myslím. Já jenom ten díl se jmenoval, ne, pátá rasa. Jo, pátá rasa. Jo, tak, ano, jo, pravda. Lidi jsou vlastně pátá rasa. Jako jo, myslím. Jo, přesně tak, jo. Jo, a o to mi šlo. A právě, že v tomhle tom vlastně podání se mi líbilo, že prostě ta technologie najednou byla lidská. Do té doby antikové nebyli lidi. Lidi byli jo. Až poté, co se ukázalo, že existují Asgardi. Tak najednou byli lidi, jakože byli humaní. Jo. A vlastně pak bylo křeslo. Pak najednou bylo, ještě byl Urgo. Ještě byl Urgo. Pak vlastně bylo křeslo. Do toho se tam začali se srát replikátoři 1.0. Ano. Byla Atlantida. Mléční replikátoři. Ano, mléční replikátoři. A tohle celé, co se tam jako nabalilo, bylo hezký, bylo to fajn, bylo to akční. Jo. Pak to pokračovalo tou Stargate Universe, Atlantis, kterou jsem bral, která mě popravdě nebavila, jen dokud tam nebyli antici. Aha. Do doby... Jako myslíš vysloveně antici. Vysloveně antici, ne, jasně. Jako myslím antici jako... třeba, já nevím, jak jsem jmenoval ten díl, když tam vzali ten křižník, tu Auroru. Mhm. A tam byl ten Wraith, co byl v té paměti kapitán. A myslím, že ho balil Rodney nebo někdo takhle. Aha. Víš, co myslím? Nevybavil se. A asi tuším. Jo, vím vlastně, ano, jo, vím, jak byli uspaní, jo, jo. Jo, přesně tak. Což bylo pěkný, že tam vlastně bylo daný, že ta technologie těch antiků je ještě trochu jiná. Pak tam byly pěkný ty satelity, jo, protože celkově to dávalo nějaký smysl. Ale furt samozřejmě nedávalo smysl, že antici byli zbyti až na to a potopili to a pak odlítli zpátky do tý, to mi přišlo takový jako... Chápu no, tu myšlenku rád. Toho Ancient Evil, chápeš? Jo. Tomu rozumím. Ale jako něco tam prostě jako...
To mi tam vadilo. A pak vlastně přišli replikátoři 2.0, který prostě dali jako mi, dali zase tu naději to dokoukat. Protože Alterani, pičo. Wow. Alterani byly hustý, jo. A pak tam teda byli ještě genájové, kteří mě trochu srali, protože vypadali jako fašističtí Rusové. Ze zastudené války, jo. Které měly všechny zbraně, které vidíš v jiných seriálech sci-fi. Ano. A měly atomovky. A mají atomovky. Jo, jo, genájové byly takový, no. To jako... Byly tam natlačení zbytečně moc. Asi by fungovaly, ale zbytečně moc. Prosím tě, jo. Borku v Atlantidě. Ano, našli, jako tu, to je pravda, ale SG1. Byli, ale pokud jsem pochopil, teď váhám, Reynor píše, že počkám, teď si byli ličtí už v SG1, když našli Borku v Antarktině. Jasně, ale tam jde o ten jako postupný... Oni našli tu Alainu a já ti jen chci říct, že to byl, jaký to byl díl, protože pátá rasa jako díl. Pátá rasa je zná brána. Je pátá rasa, je druhá série, 15. díl. Zatímco. Jo. O tom mluvím, jo. Takže prostě o tom jde. A zatímco... Ten vývoj byl dobrý, no. Že? Ten vývoj, že byl dobrý vlastně v tom poznávání antiků. Zatímco oni tady... Mně se nechce načíst teda Gate World, bohužel. Ne, že bych neměl uložený, že bych nahoru měl uložený nějaký věci, to ne, ale... Ale... Okay, ten. Mně se to nechce načíst. No prostě to, prostě... A i ano. Mně se ten, ani nikdy to vůbec nechce načíst. Ty jsem zlobil. Tyla Urbanus. Jsme se hezky zasekli u Hvězdné brány. Já stejně si čekal, že to tam půjde. Ne. Ne, čekal jsi to? Mě znáš ne. Tak málo? O, jak málo mě znáš. To ne, spíš jsem myslel, že to bude skovávat. Že ona jako SG1, jo, už to vidím, s SG1 díl Frozen. A Frozen je... Už se tak těžký najít, tyhle tady. Nejdu hlášky, ale nejdu díl, že jo? Tak, šestá série, epizoda 4. Jo, tak oni našli až v šestý sérii. To bude. Takže v šestý sérii zjistili, že antici vypadají lidi. A mají jakoby technologii, která se dá jakoby takhle využívat. Jo, a takže vezmi si, že pátou rasou, což je druhá série, se potkali Asgardy. Nebo jeden čas si mysleli, že Asgardi jsou de facto stavitelé bran. A najednou prostě z toho máš ještě další čtyři série, než vlastně tam začít spát jakoby tu technologii, až to vygradovalo v tom, že máš vlastně Atlantis. To je Atlantis jako kompletní gradace. S tím, že mě teda velmi... Orájové? No. Ne, Petříček připomněl skvělou hlášku za kamerou. Jo. Nepovedené scény. Je to tak. Orájové jsou zvláštní myšlenka, zvláštní spin-off sám o sobě. Mm-hmm. Myslím si, že je úplně víc než dobře, že Jack O'Neill, jako charakter, že jo? Z toho odešel. Absolutně mi to dává smysl. Prostě mi to dává smysl absolutně. Jo. Nemluvím o tom, že mu dvakrát změnili DNA, aby byl to, co byl, že jo. Kdež to si třeba, a popravdě, ty joky, který měl Daniel poté, jakoby... Takhle. Synergie mezi jakoby O'Neillem a mezi Jackem a Danielem byla furt taková, že jako máš mazák zobák. Vždycky.
A když odešel Jack, tak Michael Shanks asi už v té době klátil Andromedu. A začal hodně posilovat a byl strašná kurva. A už to prostě jako nemohlo být zase daný. Což je strašně zajímavý, že byli schopni fungovat na té bázi 2 alfa, jestli mi rozumíš. Což dával, mě se ta synergie líbila, dávala mi to smysl. A zase já nejsem ten tradiční divák, co má rád to samý, mně se jako líbí nějaké takové experimenty. Proto třeba mám rád, když jsme mluvili, u zvláštních seriálů, kde jsem tam byl Gandalfem, i když je pravda, je pravda, že Netflix to všechno jako pak vykecal. A je to Black Mirror. Já jsem viděl akorát ty v vozovkách původní epizody a série, když to ještě bylo BBC, nebo kdo to měl potřebu. Ano. Netflix, já popravdě jsem neviděl Netflixový verze už potom. A taky ne. Protože mi to ani jako nelákalo. Já jsem odznova, zase jak jsem se zase jenom na těch BBC epizodách. A ty jsou super. Ty jsou tak dobrý, tak perfektně udělaný. A líbilo se mi, že každý díl měl jiný herec, každý díl měl jiný scenaristy, každý díl měl jiný režiséra. Strašně se mi to líbilo a musím říct, že druhý díl první série je pro mě úplně magnus opus. Tak který? Jízda na kole. Jo. Vím. Jako první díl první série je hustý. Je to dobrý začátek k tomu seriálu. To je Unesou princeznu. Jak unesou princeznu. A je tam výkupný. No. Pamatuji si to? Asi nevím, teďka. Princeznu propustí, když prime minister má sex. Jo, prase, ano. Jo. To je hodně čatý do živýho. Mně se líbilo ten bávě s tím jako alternativním vězením, tím trestem, že jo? White Bear, Bílý medvěd. Jo, s tou holčičkou. No, ano. Bílý medvěd, White Bear. Jo, to bylo. Což, ano, to taky hodně lidem jako dostalo, jako dost, jsem se bavil, tak to pro ně bylo jako hodně. Jo, takže jako Bílý medvěd, a hlavně, že to je... Tak pak jako ty zjistíš, co je co, že jo? To je jako psycho. Ano. Takže Black Mirror sám o sobě asi doporučuju. Nečekejte od toho. Až se na to podíváte, tak budete mít trochu jiný názor na politiku, na jízdu na kole. Rozhodně budete mít problém s loutkama. Nikdy si nekoupíte robopsa. Nebudete zděšený budoucností AIčka a mrtvých lidí. Ano, to je pravda. Asi si řeknete, že Google Lens nejsou cesta, ani Google Glasses pro vás. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál, takže, ale jako, a pak a další věc, pokud máte potřebu se dívat na internetu na porno, použijte našeho sponzora NordVPN. Protože jinak vyhrajete balík peněz. To byl teda hustý díl mimochodem. Cítí si na dvoko, děkuji moc za 13 měsíců, páni. Jinak ještě u Stargate jsem chtěl zmínit dvě věci. Jednak u Oráju mě asi nejvíc bavila linka s Merlinem. To bylo dobrá. To bylo skvělý. A vůbec i Camelot byl jako dobrý. A pak druhá, a teď nevím, co to bylo. Uhu, úplně to vypadlo. Nevím, nespomenu se teďka. Jo, už vím! Zmiňoval to Petříček. Za mě to byl strašně zajímavý vývoj té postavy. A to je prostě Mayburn. Mayburn? Ano. Plukovník Mayburn. To byl totiž strašný zmrt a pak se z něho vlastně stala strašně zajímavá jako charakterní postava. Je to tak. A teda nejvíc mu slušeli lousy, předtím fakt vypadal zmrtsky a strašně nesympatický týpek. Je to tak. A takhle, ono těch postav tam mělo takhle jakoby velký vývoj mnoho. Jo. Bohužel mimo těch hlavních, teda mimo, když neberu teda Shankse toho Daniela. Jo. Takhle, hoši, mám rád Hvězdnou bránu, ale prostě rodinné problémy bývalého prvního muže Apophise. Jako Rajak mě sral od první chvíle. A vytrpěl jsem ty díly jen díky tomu, že tam vždycky byl Britak.
To je jako jediná věc. Jediná věc. Takže tohle z toho. Jo, hele, Zelenka v SGA měla dobrý hlášky, to samý měla v dobrý, pak jak využili, jmenovala, jak koktala. Máš Litovku. A měla vlastního kámoše toho Algarda. Jo, vím, ano, ale nespomenu si na jméno. Což bylo jako, což... To bylo dobrý, to mě taky bylo. No. Takhle to mě bavilo, no. Tak to se mi líbilo. Je teda pravda, že poslední ty série už byly... Takhle, já už chápu, protože to skončilo. Protože, hele, máš lodě, nepříjemné přátelé už jsou zničený, zničili si prakticky ex-bohy. Nechceš znovu vytvářet oráje. Ne. No. Tam se spálili a... Jo, no. Jinak ano, za mě jedna z největších jako nevýhod v českém dabingu je Zelenka, že ho nepozvali, aby sám sebe daboval. Jenže to je problém v tom, že hlavně tam taky museli v dabingu vystříhat verze. Jasně, já neznamená, aby tam byly ty jako originální jeho český probovídky. To ale myslím si, že by to jako celkově by ale to bylo jako hezký gest, kdyby sám sebe namluvil. Ona půlka těch probovídek je to, jak hejtí jako producenty. Chápeš prostě, jako. Já nevím, jde celkem o jeho hlas, který je fajn, jako David Nicol je strašně jako sympatický člověk. Aspoň jednu mi dej, viď? Ano, aspoň jednu mi dej. No. Nevím, kdo to zase doprdělal, vymyslel, že jdeme podvodu. A já se budem podvodou. Že tak, tak je to jako bylo dobrý. Taky se mi líbilo samozřejmě, a třeba, když jsme u toho SG Atlantis, tak se mi líbilo, kdo dostal to, že byl jediná osoba, která obsluhuje automatický most mezi galaxiemi. se mi taky líbilo, jako. Může se dětičky. No. Může. Nováková, tak. No, duh, já jsem zapomněl nejklasičtější český jméno, vždycky, vole. Takže tak, jo. Takže jako Atlantida byla skvělá. Universe prostě má fakt prostě problém postavený na tom, že to... A má vyšší procenta, než bych čekal, že bude mít. Prosím tě, má problém brandu. Má problém brandu prostě. Je to problém brandu. Je to, můžeš mít perfektní značku, která dělá dobrý boty, ale jakmile děláš rukavice a jsou k ničemu, tak nebudeš prostě spokojený s tím. Je to problém brandu. To je ten přerod, no. Prostě, že chceš přijít s novou generací, ale nevíde ti to, protože prostě stará fanbase to nevezme a novou blbě osloví, že hold. Asi nevím. A nebo nová v tom vidí právě přesně, že jo, starý zapšklej formát 90. No a, ne, jako, a není to tím, že by jako neměli pravdu. Je to tak. Mě zajímá. Tak. Pořád to není Hvězdná brána Origins, neboli Třetí říše. Ten se teda vůbec nepovedl, no. Ale ji dostává, jako co, já jsem myslel, jako co má jako souvisící jako Firefly, on nemá nic souvisící. Žánr. Vidíš, co si myslíš o filmu o Firefly, myslím, že jsme to možná řešili, ale... Blake's Seven je jako nejpodobnější... Má to nějak až moc jako dobrý hodnocení. Skupina odsuzených vyhnanců bojuje v partizánské válce proti totalitní teranské federaci s vysoce vyspělé mimozemské kosmické lodi. Okay. Z roku 78 až 81. Okay. Si nikam na to si pak nezkusím. I'm trying do pardonu. Doktor vám může potvrdit, že mám tričko s hláškou pana Zelenky. Dokážu potvrdit, že Zelenka byl u početí Giga. Svítili jen totiž u tom. Dobře. Mě spíš zajímá, hele, takhle, dáme to duše, dáme vlastní výběr, dáme typ seriál, jaký je rozdíl mezi série. No, whatever. Protože, že ho můžeš hodnotit po sérii, takže seriál. Už se chápu. Všechny. Whatever. Dáme sci-fi. Ono to VR film? Další, musíš, ono tam... To třeba pornografický, ne? Takže nejlepší.
Děcka skurví všechno, očividně. Dobře, takže dáme to rychlosti. Arcane, mně se líbil. Já jsem byl spokojený. Já ho neviděl. Hele, je to dobrý. A slyšel jsem, že dobrý, no. Ale jelikož... Já zase osobně můžu doporučit Dota seriál, respektive Dota vlastně jako skoro anime, ono to je korejsko-americká produkce. A to je taky velice dobře udělaný. Hmm. A je to dobře udělaný i pro lidi, co jako vůbec s Dotou nemají nic společného. Ale Rick and Morty, byl jsem u prvních sérií, je to super, další, já měl problém. A pak... Pak můj... Ne, brdový, co máš, že? Ke konci, já jsem možná neviděl poslední sérii, si myslím. Jsi neviděl si poslední dvě. Možná dvě. Já jsem možná viděl poslední díl a to bylo ten díl s tím semenem, co se stane velkým Mortym. Ok. Když oplodní vajíčko jeho sestry. Dobře. Jap, pamatuju si to dobře. A tam dobře. Jsem to asi skončil, jsem si, ok, whatever, to už asi... Nedivím se. To asi. Už je moc, jako moc... Na jejich mentální mapě tam je moc velkých spojitostí a to mě jako moc... Ano, ano. Ano, jenom ne. Ano, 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 jenom ne. Ano, jenom ne, ano. Doslova. Jo. Doteď si teď uvědomuji, jak moc to je špatný. Ale to možná bylo, to možná byl drop. A byl tam Obama, to je další věc. On to vlastně, on to povolil, Obama to povolil, by the way, jo? To je... Okay. Hele, whatever. Tak. Stranger Things. Já je neviděl. Je mě minulý. Všichni kde jsou super, já se je pustím, věřím na to, ale minulý mě, neviděl jsem to. Boys, super. Ještě jsem neviděl tu poslední sérii, ale super. Bavila mě první, druhá. Tak mě to bavilo. Mají dvě, ne? Jo, první, druhou jsem viděl a fakt mě to bavilo. Červený trpaslík, který je mimochodem jenom česká, český fenomén. Až tak, jo. Je to český fenomén. Je to český fenomén, protože v Anglii je sice jako oblíbený. Hlavně díky Grantovi a Naylorovi a tak. A knihy, mám, že knihy jsou super, knihy jsou lepší než seriál, mimochodem. Až tady budeš, mám tu knížku, můžu ti učit. Dobře. Je to tak dobrý, že jsem se tak nahlas smál, když jsem to čet, že v té době moje matka chodila do mého pokoje, jestli jsem v pohodě. Tak je to dobrý. Jakože... Jenom třeba jenom v rychlosti, jak je tam to, jak jsou zpátky na zemi, co není ta země. A ano. každý tam má vlastně jakoby život, protože jsou jakoby uvězení. Tak koc, tak jak furt neví, jestli je to realita nebo ne, že jo. Tak pak jdou najít kocoura. A když tam dojdou, tak zjistí, že nejsou v realitě, protože kocour, že je ve Vavrovském hradě, stráží ho valkýry s obrovskýma kozama. A příkopu všude kolem je smetana. A ten moment tam zjistí, že fakt jako nejsou v realitě. A je to super, je to fakt super. A od první chvíle toho celého jakoby ty knížky, tak se jenom řešeš. Je to fakt pecka. Doporučuju, nebojte se toho, jako seriál je dobrý a ta knížka je prostě lepší. Už jen tím, že oni dva jsou prostě etalon ve fakt vtipných psaních knih, jako stejně jako je, jako byl Pratchett, stejně jako byli ostatní, jo, prostě je to fakt vtipný, je to dobře přeložený, doporučuju, teď vyšel Omnibus mimochodem, Omnibus má... Já jsem musel červený triplíslíka taky svět, protože vlastně jsem viděl první než obnovili sérii, že jo, vlastně tu speciální, jak to jezdí. Jo. Tom. Tak tyhle starý série jsem viděl před lety, fakt jako dávno, někde na úrovni vlastně krajních mezí na Kůlu, a o těch jsem je neviděl, kromě pár epizod vybraných, takže já se musím vidět, protože fakt mi jako ty potom reference utíkají děsně na to. Paradoxně, já z Trpaslíka mám rád jenom sérii 8. Ve vězení. Mm-hmm. Ta v tom vězení je podle mě nejlepší top, co tam je, fakt nejlepší prostě. To je prostě nejlepší série Trpaslíka. Change my mind. Miluji. Protože prostě je tam všechno super, je to všechno skvělý a tak. Mandalorian. Jelikož jsem dneska přišel pozdě o 5 minut do práce, protože jsem se dokoukával respektive včerejšího Mandaloriana, tak musím říct, že this is the way. Nevadí mi to, kluci mají na to svůj názor, dobře budíš, já to žeru. Stále mám velký vnitřní problém s Bo-Katan. Velký. Mám chutí zabít a pak jí oživit a mít s ní děti, znáte to. A sere mě, ta postava mě sere. A Lorovi mě sere taky.
ale líbí se mi. Je to taky divný. Něco jako, že, něco jako říct, je, mám tričko s Darth Vaderem, který teda povraždil mnoho dětí a mnoho písečných lidí a nechal zničit celou planetu, protože byl součástí systému, který střílí na planety velkým Big Green Laser. Mlátí své děti a tak, chápete, jako okay. Darth Vader není nejlepší jako příklad dobrýho táty minimálně. To ne, no. A tak. Punisher bavil mě. Ale bohužel ta druhá série už nebyla tak dobrá z mýho pohledu. Neviděl to? Minulo. Ale pusti první sérii, budeš spokojený. Jako fakt. Já jsem, no. Jakože je to dobrý, je to fakt, ne, to si bude líbit, je fakt dobrý. Já tomu věřím, on se mi ten záporák líbil, když se objevil, a ty nevím, jestli to bylo v Daredevil, nebo když to Daredevilovi, bylo tady Daredevilovi. Čtyřka, jo, Ale on tady, tady jako by není záporák, víš právě. Já vím, nebo že to je takový. Jak se říká tý postavě, která je jako záporná, ale kladěz? Musím jak říká. Antihrdina. Jakoby antihrdina, dobře, dejme tomu. Tak. Jo, jako tam byl dobrý, já teda ten herce měl dávnou dobu zpátky jako problém, mě byl strašně nesympatický. Asi proto ho vybrali. Ale teda už jsem se jako k němu nějaký vztah našel, já si myslím, že pro mě byl hlavně nesympatický, protože v té době jsem nějak začal koukat, předtím jsem začal koukat na Walking Dead, kde hrál strašného zmrda. A retarda. A fakt byl jako nesympatický, strašně jako schválně napsaný, mizerně a byl prostě kokot. Takže si myslím, že od té doby jsem jako s ním nějaký vnitřní problém. Chápu, rozumím, chápu. Ale už jsem si jako taky cestu. Jo, když jsme u toho, tak ještě je nutný říct jeden velmi béčkovej. Zavěj, co vytáhneš. Poslední loď. Last Ship. OK. Asi si zaslouží to hodnocení. Nečekejte, první série je skvělá. První série je luxusní a zbytek je ve smyslu, už máte nějaký jméno, tady máte nějaký prachy, něco pište a bude to dobrý. Mm. Ale jinak je ta seriál velká premisa, prostě torpedoborec. Fakt to, je to dobrý torpedoborec, myslím, že Alec Burke dokonce. Oni ho hodí do Antarktidy, kde má hledat stopy jakoby nějaký virus. Protože vzniká nějaký virus, co je jako mimo. Jako na Zemi je virus prostě a oni se dají do Antarktidy a mají tam najít nějaký protilátky. Mimochodem hraje tam taky Rona Mitra, pokud se nemýlím. A proto jsem to našel, kvůli Roně Mitře. A oni se teda vrátí zpátky, protože mají mít jakoby rádiový klid, třeba po 3 měsících. A zjistí, že celý svět je v prdeli. Všichni, zemřela půlka populace, všude jsou nějaký bojůvky, státy se prakticky rozpadly a tak dále. A proti ním vlastně, a oni to chtějí dát dokupy, víš co myslím. Jo, takže jako zase senát, parlament, píčoviny, unifikace, whatever. Je to poslední loď, jsou Američani a všichni jsou zdraví, nikdo nebyl nemocný. A proti ním vlastně prakticky je ruský kapitán, který má vlastně raketový křižník ruský. To je ta velká loď, jako je třeba Piotr Veliký. Myslím dokonce tady Piotr Veliký přímo. A jdou je ulovit, protože oni mají jakoby tu vakcínu. A jelikož oni jsou torpedovec a Piotr Veliký je tykon největší bitevní loď, jako to je reálná, tak je to takový vtipný. A je to takový jakoby Moby Dick, kočka, pes. Ne, je to fakt pěkný, fakt myslím, že se to bude líbit. Minimálně je to super seriál, u kterého můžeš kreslit, malovat, nebo víš co myslím. Tvůrčí seriál tomu říkám. Dokážeš u toho něco dělat prostě. Nemusíš se plně soustředit na to, co se tam děje. Proč se mi takhle spustila hudba, nevím. Tak. Jo, pravda. Já vím, že hodně mluvím, sorry. Ne, pravda. Tak. Neporazitelný. Nevím. To mě minulo a chtěl jsem se to podívat. A minulo mě to. Jo, já z toho znám akorát asi Giphy, no. Já z toho znám memečka Giphy, přesně tak. Právě. To si chci taky samozřejmě to podívat. Okej, okay. A je to krátký, to by šlo. Pro důkladně čistou pleť bez vysoušení. Firefly. Rozhodně moje pleť, holka, ne, nope. Tak, zaplo co? Kolik to má? 12 hodin? 8 16 epizod? No druhá série je jako šedá, takže možná stačí jen ta první. Asi tak. Firefly, jasně, to jsme vyřešili. Futurama.
z mýho pohledu nedoceněný oproti Simpsonům. Mm. Jo, jinak Simpsony tady by asi jsou nahoře první ve všech žebříčkách, jo, takže nemá smysl to řešit. Jo, no, nejsou sci-fi. No, jako ne, ale jo, ale ne, že jo. No. Dobrý černý, za co bylo? Futurama mě velmi, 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 od prvního dílu mi to překvapilo tak a měl jsem to tak moc rád. Mm. Takže, a to je vlastně můj problém je v tom, že když jsem se na to začal dívat, tak pak přišel dubbing a já jsem to nedokázal, já se nedokážu dívat na dubbingy, když, ne, že už by, na ty nový normálně se nedokážu dívat a na ty starý, když mám jakoby originál. Mm. Mm. Tak, Black Mirror, hele, to je hodička, pak dobrý seriál, puste si ho. Puste si ho a skončete, kdy už nebudete moc, tak to řeknu. Ano. Protože já si myslím, že i ty díly jako se zvyšuje ta laťka, takže puste si to, kdy budete moc. Já si myslím, že třeba ten díl s tím Pornhubem, nebo jak to říct. Jo. Je... Já bych to možná lehce připodobnil i tím právě, jak je to točený, že tam každý díl má jako někdo jiný, že na starost je to koncepčně vlastně jako, je to, má to jako podobný koncept, nebo tak. Tu linku to drží. Ale je to prostě, co díl je to samostatná jako epizoda, nebo úplně jako samostatný filmeček, řekněme. Tak podobně na tom, jako je ta série vlastně na Netflixu Love, Sex and Robots. Taky, co prostě díl, to něco jiného. Tady je to podobný, jenom obecně tam prostě koncept toho, aby všechno, co tam vidíte, vás nějakým způsobem konsternovalo. Přesně. Krajní meze moderní. Já jsem to taky chtěl říct, ale jelikož nemůže říct lidem krajní meze, že oni ví kulový, tak... Tak věřte, nevěřte svým způsobem. To taky nezná už moc lidí. Nicméně, Daredevil. Mě moc nevzal a viděl jsem jenom asi pár dílů a pak jsem se tam vykašlal. Což je zvláštní, protože jsem třeba bohužel viděl všechny Iron Fisty a pak jsem viděl i druhý a viděl jsem Cage a viděl jsem... Jessica Jones. Že? A, jo, Jessica je skvělá. Tam to bylo fakt skvělý. A je tam skvělý záporák prostě. Je tam skvělý záporák, je to dobře udělaný. Ne, to mě fakt bavilo. Líbilo se mi struggle, strong female charakter a tak dále, a tak dále. A mrzí mě, to skončilo. Tím pádem, že to cagem a zabili to. Jako většinu věcí zabijí. Protože prostě si řeknou, tak co uděláme? Uděláme hlavního záporáka, jakýho? Nevím, Shangri-La, něco? Podzemí někdo? Asi? Ninjové? Mandala? Tak? Proč? V těch komiksech jsou tak skvělí záporáci a oni vyberou toho nejméně efektivního. Prostě, proč? Nuda. Prostě na hovno. Tak, Cowboy Bebop, to tady asi málo kdo bude znát. Tady jsem viděl novou sérii od Netflixu. To je prý strašně špatná. Já když už neznám asi jako předlohu, tak mi nevadila, bavila mě. Každopádně ten původní, je to prostě japonská kresba, no. To je takový těžký v tomhle stavu, no. Jako když nemáš hrát anime, tak ho mít nebudeš prostě, no. Překvapují mě ty Astartes, které tady jsou. To je jako zvláštní. A vůbec nevím. Myslím, že Astartes je 40k. Aha. Koukám, a je to doslova týpek si řekl, hej, udělám si vlastní film, protože Games Workshop je k ničemu a není schopen udělat něco pořádného. Tak udělal webových pár epizod. 150 hodnocení jenom, tak se nedivím, že to je vysoko. No. A přesto to je prostě tady vysoko na 93, no, tak kdokoliv se tam to může podívat, no. Pak mu to převzal Game Workshop, tyhle. Anyway, tak. Odloučení. Co to je? Mysteriózní sci-fi? OK. Neviděl já jsem. Je to nějaký Apple TV věc, tak to nic. Tak to nic. Doctor Horrible Sing Song Along Block. Tohle je jam, který... Viděl jsi? Ne. Máš na to muzikály? Máš půl hodinu života času? A jo, to bych měl, no. Protože je to o tom, že Neil Patrick Harris, víš, že to je? No, no. Tam hraje záporáka, šílenýho vědce. Takže. Okay. A musí být šílený, aby se dostal do Evil League of Evil. Kterou vede Mad Horse. Mad Horse je fakt kůň. Okay. A jeho nemesis je Nathan Fillion, který je Captain Hammer.
A vtipný je to, že tam Felicita Day, je to jeden z prvních věcí, kde Felicita Day hrála jakoby mimo ten svůj webový seriálek. A on se do ní zamiluje. Jakože záporák. Uh-huh. Ale pak ona chodí vlastně s hrdinou. A on nějaký to je příběh, já nebudu říkat, je to fakt pěkný, je to rychlý, je na internetu, je to na YouTube normálně viditelný, všebožně. Puste si to. Strašně chytlavý písničky. Mimochodem tohle ten film vznikl v době, kdy byla stávka scénaristů v Hollywoodu, si myslím. Okay. Nebyla Felicia Day ještě dřív v Heuréce? Nejsem si jistý. Já teď nevím, z jaký době je vlastně jako Eureka, takže možná se pletu. Ale může tam potom vlastně jako je docela dlouho, že ho projíždí. Je to The Guild? Kam jsem tak dobrý. The Guild? To neznáte? Jo, tak já jsem to psal bez. Aha. Jedno. OK. Je to dobrý. Já jsem říkala Eureka jako, nevím teď z jaký je doby, no. Má totiž v těch pozdních, posledních dvou, třech seriích. Tak ne. Jo, ona je 2011, už to vidím. Tak nic, to je později. Každopádně... Já vlastně tam jsem na ní narazil snad poprvý. Každopádně fakt se to pustí, je to fakt dobrý. Je to fakt, a hrál doktor Houseovi, jo? Okay. Jo, pravda. Takže to si fakt pustí, to je tuto, to je fakt pecka. Okay. Klidně teď před spaním, doporučuju to 10-10, hele, 10 doktorů 10 doporučuje. To si dejte, má to perfektní písničky. To fakt. Mám to říct, že třikrát třeba, jakože vás mám rád, ať si to pustíte, nebo... Tak, to tady mám dál. Animáč. Horečka Vidok. O tom jsem slyšel a to jsem nikdy neviděl. Se znám jenom vizuál, jinak jsem taky neviděl. Mimochodem, znáš Super Jail? Super Jail. Neznáš? Já mám problém čas s názvama. Super Jail. Tu to je Super Jail. Okay. Jestli nevíš, o čem to je, já ti to řeknu v rychlosti. No. Je to o tom, že je vesmírný vězení pro nejhorší vesmírný vězně. Vesmírný peklo, dobře. Vesmírný peklo, ale vězení. Technologický vězení. Ano. Který vede Willy Wonka. OK. To je všechno, co potřebuješ vědět. Dobře. Jakože, ale fakt se to pust, je to, nejsem si vědom, nemůžu to tak popsat, hele, já dokážu popsat všecko, ale tohle to asi musíš vidět, minimálně si jsi pilot minimálně, protože Super Jail je opravdu, záložek zase, je jako, já ti tady, pochopil jsi to, co tady dělám, já to dělám pro tebe, že jo? Jo, asi seš tady pro geeky, co mají problém. Geeku, já tu jsem pro kluky, co mají opravdu problém. Tak víš co, jako, takhle, do té fázy fix dlouho nebude a já už potřebuji jako to víc, takže na tebe si odzkouším tu další věc, jak vodit to retardované dítě do školky, chápeš? Já nejsem retardovat, já jsem jenom autista. No. Já jsem ten, kdo to rozhodne. Tak, co tu máme dál? Peacemaker jsem neviděl. A to mám rád DCčko, ty vole, ke všemu. Tady to je dobrý, mi říkal dost kamarádů, a jsme ta první série. Což je jakoby trochu pokračování tý nový Suicide Squad. To byla dobrá já má, mě strašně bavilo od DCčka u HBO Doom Patrol. Mě taky. To bylo tak skvělé jako parodující prostě hrdinský věci. Teď je tuším naší série, ne? Prdel. Je naší série. Yes, tak to se musím pak podívat, protože fakt Doom Patrol je skvělá záležitost. Andor. Za mě dobrý. Fakt dobrý. Asi jako... Je teda zvláštní, že Drek skočil tak nahoru. 23. položka, už se ani těším. Povídej dál. Dark. To mi něco říká. Je to krimi. Je to německý, většina německých věcí, co jsem viděl, nebyla dobrá. I když teda pár věcí poslední době mě překvapilo, se musím jako přiznat. No, jako je tam 10 000 hodnocení, kámo, v tom Darku. Tak to asi tak blbý nebude. Ne, já mám prostě jako fakt z německého. Ale hnedka pod tím jsou podivuhodná dobu si Vladimíra Smolíka. Ty vole, yes, prostě Smolíkovi, maďarská pohádka, pojďme. Jako jo. Zbožňuju. Twilight Zone, samozřejmě, ještě by ne.
Ale teda 304 zhrnutí, to byly fakt nějaký kokovaní, teda koukám. Se líbí, jak se jako ty smolíky prostě přejel, to jo. Zklamaný. Ale já jsem je viděl hodně, i ty spin-offy, co měli, ale prostě Maďaři jsou Maďaři, víš co? Asi to nejlepší, co vyprodukovali. No to teda určitě, no. Horty to nebude. Pán času a nový remakovaný. Okay. Panča, a jako Doctor Who je, no? Já jsem teda neviděl a teď nevím, která série to je, ta poslední, 10., 11. Takhle, do poslední série s Capaldim. A Capaldi je prostě pík doktorů, si myslím, do jistý míry. Protože ten dědek je skvělej. On si tu roli naprosto užívá a je to vidět. Korta poslední série, kdy už to má na párku, ví, už je to poslední série a fakt si to užívá. Já jsem rád toho Ecclesona, jsem měl rád. Já mám rád asi všechny doktory. Je pravda, že doktora jsem začal sledovat hlavně kvůli tomu, že on to začal. A byl dobrý. Jo. Ale Capaldi fakt prostě jako excele v té poslední sérii, je vidět, že se to užívá. A mě Capaldi k tomu má nějaký vztah. Já si myslím, že to je podobný, jako teďka byl ten titulek s tím, že vlastně problém u Zaklínače té scénáristky s Henrym byl ten, že prostě Henry z toho byl nadšenej, dával do toho to srdce a jí to sralo. Nasty. A to stejně je Capaldi, protože Capaldi, ještě někdo to vytáhnul to z archivu nějakých školních novin, Capaldi na své základní škole nebo střední psal do školních novin článek o doktoru Hu, který tehdy běžel v televizi. A prostě vidíš, že k tomu má vztah a fakt si tu poslední sérii užil. A prostě je to skvělý. Takže, no. Ok, prosím pěkně, dámy a pánové, tohle to byl můj kamarád Geek, který očividně má trochu rád pán času. A jenom teda, já jsem měl jenom ty nový série. No. Hashtag nohomo. Starý, ne? Hashtag nohomo. Ačkoliv měl rád všechny pán času, co měli dong. Velký šlong? A tam to není. Není, samozřejmě, že není, protože ty jsi není. Prostě jenom bigotní šovinista, protože se ti nelíbí pán času, co by byl žena, to je jasný. Ne. Mě vadí ten špatný writing na konci. Jo, to říkají všichni fašisti. Tak, Steins Gate. Kdo nemá rád moc anime, tak sorry. Tohle je strašně dobrý anime seriál. Jsem viděl anime velice jako málo. Ano, a tohle to je jakoby peak anime, bych řekl. Sci-fi anime. Peak sci-fi anime. Kam se hrabe Ghost in the Shell, kam se hrabou... Dobře, nebudu říkat, že Ghost in the Shell, anebo nebudu říkat třeba Akira. Jestli máte velkou představivost a jste dítě, nebo máte dítě, nikdy mu nedávejte pouštět Akiru, protože to je jenom kreslený. Není. To dítě bude být poznovaný do smrti už z toho. Tak. Ale já vím. Ale prostě Steins Gate je fakt dobrý a samozřejmě i Gate je dobrý jako celkově. Moje obrovská guilty pleasure je tento seriál. Dirk Gently's Holistic Detective Agency. Skončil a mrzí mě to. Absolutně mě to mrzí. Je to peak. Nesnáším Wooda. A vadí mi, že hrál Froda. Ale tady je tak skvělej. S tím, že je to vlastně hlavní vedlejší postava a já ho moc nemusím řešit. Že prostě, Jigu, znáš to? Jenom asi taky jako vlastně periferně, že jsem o tom slyšel, ale neviděl jsem. To si dej. Jako fakt, okay. To ti možná řeknu, jestli na mě dáš a máš nějaký jakoby žebříček, co si na to chceš dívat, tohle je seriál, co si chceš pustit. Ok. Protože ten je tak skvělej, že si myslím, že si řekneš, že nechápeš, jak někdo, za prvý, jak někdo byl schopen ten seriál povolit. Natočit. A ještě tam mít tohle ten jako tyto herce. Protože jako to je fakt drsný. Jinak to je Dirk Gently. Jako hlavní postava, nějakým způsobem. A on je holistický detektiv. Dobře. To je fakt dobrý joke.
Víš, co je holistika, ne? Jakože... Ne, vím, teďka povídej. Tak trochu je holistika to, že... Když to řeknu takhle, jak to tam dal... Jo, mimochodem teda počkej, Derka Gentlyho, pokud se nemělím, počkej. Protože... A Derek Gently... On ho napsal... Sakra... Douglas Adams. Jestli víš, kdo to je? Něco mi to říká. Já mám fakt blbý jako pamatovák na jména. No, anyway. On napsal... Vidím. Stopař na průlce galaxii a takhle třeba. Jo, koukám na to, no. A holismus je filozofický směr. A... Je v tom seriálu to je velmi špatně uchopený, ale jako velmi vtipně. A je to o tom, že vlastně, že jde o celek. A de facto je to až v tom seriálu daný tak, že on je až, jakoby řekněme, fatalistický holista. A to je to, že vlastně čeká na věci, až se stanou, tak ty věci prostě nějakým způsobem budou fungovat. A je to tam tak perfektně udělaný v tom seriálu, že jsem teďkon mluvil pro 3 minuty a ty nemůžeš 100% pochopit, o čem to melu, protože jsi to neviděl. Díku, pusti to, prosím tě. Dobře, mám to už v seznamu. Kde to máš v seznamu? V záložkách. Kde, jak vysoko? Pod doktorem Horriblem možná, ale úplně nahoře, že jo? Ano. Battlestar Galactica, o tom jsme se bavili, mascí. Jasně, no. Misfits, viděl jsi Misfits? Slyšel jsem pouze o nich, neviděl. Tak to sedí, první 3 série a nadal se nedívej, ano, to sedí. Dobře. A to je jako dobrý. V té době totiž, protože byl seriál Heroes, jestli si pamatujete. Jo. Což bylo stejně, to byl seriál postavený na úplně stejným principu, jako byli Ztraceni. Dokonce i na stejné kameře, si myslím. A pak najednou přišli Misfits, kde prostě to nejsou Heroes, jo, vůbec. A bylo to velmi osvěžující, protože ve své době byli všude jako Heroes, to ty píčoviny. Edge Runners. Doporučuju. Tady máš taky Michal Smolíkovi, by the way. Jo, ano. Edge Runners, neviděl jsem, co se podívat. Jsou dobrý. No. Fakt jsou dobrý, říkáš, jo? Jo, fakt jsou dobrý. Fakt je to dobře napsaný. Na mě to teda nenechalo takovej šrám, ale fakt jako hodně lidí z toho má, ano už jak píše Foxa na chatu, jo, jako prostě na dost lidech to nechalo jako tu stopu a mají jako z toho ten, jako řekněme, jako ponurý pocit, neřekněme smutný, ale fakt jako dost lidí jako na nich to nechalo, což si myslím, že jako znak docela dobrýho jako napsání a to, že ti to vlastně jako vtáhne. Takže okay. Ano, a celkově je to jako moc dobrý. Dark Crystal. A vzhledem k tomu, že máš rád jako Cyberpunk, tak až budeš mít někdy čas a chvilku, tak rozhodně. Já si to pustím předtím, než rozhledu Cyberpunk. Takhle, já jsem si vlastně už rozehrál Cyberpunk tady na streamu, ale vypadával Twitch, takže hej. Každopádně mám vlastně postavu na nějakém levelu, mám to nějak daný a vlastně můžu začít teď hrát hezky linku, aniž bych tam musel něco jakoby broukovat. Což si předtím pustím Edgerunners, by the way. Tak, Temný krystal. Točil Netflix teďko nedávno, ne? No, vůbec nevím. To je dobrý. Vůbec nevím. Jenže víte co, když tam není verbal, tak já tomu nevěřím. Jo, já už to vidím podle toho ptáka. Já viděl jednu epizodu a já jsem u toho usnul, takže už jsem se k tomu nevrátil. Okay. Ale měl jsem to tam a nevypadalo to nejhůř, ale nedostal jsem se k tomu už. Psychopas je taky dobrý anime, mimochodem, podotýkám. Takže fakt jako ty topce. Space! Každopádně jenom chci říct, že jsem tady měl, pokud se nemělím, ten Patreon, ale mi to tady napsalo, kdo to potřeboval. Haha. A já... Jiří Holman, myslím, nemám něco takového. Teď pardon, jestli jsem zkomuloval. Ne, takhle. Každopádně děkujeme za patronaci. A samozřejmě děkuji za Space.
Morus byl hned na první nebo druhý pozici Arcane. Jo, jo, byl na první pozici. A Psychopass je velmi dobrý, ve výsledku je to minority report with extra steps. Okay. A je to teda pohodový. Vidím tady doktor Kdo, původní doktor Kdo. Kdo? No, to mě minul, ale vím, ta nevím, jestli už to dokončil BBC, ale vím, že právě po úspěchu obnovených sérií, tak se k tomu jako vrátili, že chtějí restaurovat a digitalizovat. Hmm. A tam byla ta prdel, že prostě některý jako pásky filmový snad vytahovali prostě z nějakých afrických skladů, kde byly jako zasypaný pískem. Protože buď BBC je prodával, nebo je někdo prostě random uskladněný, takže teď to nějak dali dokupy a vlastně nevím, jestli už je dali dokupy. Hmm. No, ale to je jako pro mě poslední info, co jsem k tomu měl, jsem vlastně od té doby mi právě opat ten zájem. Westworld, ano, i Petříček, já taky doporučuji. Westworld je skvělej, ale já jsem nebyl schopen jít na třetí sérii. Nedivím se ti. První dvě série jsou dobrý, třetí už je něco jiného. No. Je to ten krok dopředu, který já nevím. Ale jako Westworld je skvělej. Jo, tak první série, už jen tím, že tam je Hopkins. Jo, a i Jeffrey Rice peak. Jako není špatný. Jo, jasně, ale jakože první série je jasný pík prostě. Tam to jede, to prostě fakt skvělý, až bych prostě řekl, až Oscarový prostě načal. A skvělý soundtrack. To jsem rád. Samozřejmě tam jsou i vidět kozy a všechno super skvělý, že znamená HBO. HBO prostě, je to tam. Tak. Netflix, to neznám, nicméně Láska, smrt a roboti. Taky dobrý. Mně se to líbilo, mně se tam líbily, za prvý, je to vlastně podobný jako je Black Mirror. Ano, jenom Black Mirror v kombinaci se studentskými filmovými přesně, večery. Přesně. Teda sralej mi roboti, ale to jen kvůli tomu, že to prostě pro mě to je vík. Ale co mi teda se líbilo třeba, tak byly jako Rusové, to byly skvělý. Jo, to je skvělá. Rusové byli fakt skvělý, to bylo pěkný, jako Cthulhu, kámo, hej, neříkej nic, ty vole. A pak mi, a to bylo teda ještě hodně, tak pro mě, tak byl ten díl s tím, se stanicí, ne, to bylo? Jak tam byl Leviatan a on vlastně napůl tam viděl svou posádku. Myslím si. Já si třeba vzpomínám ještě na ten díl, jednak farmáři jsou známí, ale ten díl, jak se chtěla pomstít ty bojovníci, já už nevím teď, jak to popsat, ty propojený mysle a jak se vlastně chtěla pomstít za to, že ji nějak jako skriplili, zabili, něco takového. Já myslím, že vím, co myslíš. A třeba i z té nový série se mi líbily třeba jako Marňáci. Tam byl Cthulhu, že vlastně. Jo. To bylo třeba jako krásný pík. Jo, farmářský sama byl jako dobrý. Taky, no. taky. A jinak v chatu máme človíčka, který hodil ten patron. Díky moc za ten patron. Musím říct teda, že jako jsem chtěl dneska skončit dřív a už to bude končit. Taky zali jsme se. Jako vždycky. Nebo teda já se zeptám, Markétko? Moment. Expanzi mám na seznamu, to jsem taky, slyšel jsem o ní jenom chválu, takže mám ji na seznamu a nedostal jsem se k ní. Ano, jako Rudá armáda proti démonům je fakt skvělá. Dobrou, Doli. A ještě k tomu přihodíme, jestli nám Markétka na to namaže chleba s marmeládou. Paní doktorová, namažete mi chleba s marmeládou. Doktore, pomoct! Takže. Je to úplně duchý. Dostal se propustku. Ne, takhle, já jsem se podíval, jak... já to budu zeset takovou hluku sám, jako, takže mě odjíždí. Balí. Říkám, že balíš. A já jsem se podíval, v jakém to je stavu, jako jestli třeba, jako já nevím, budeme brzo spát, nebo tak. A jelikož ve stavu... Já jsem si na chvilku natáhla. Takže
Jo, ten chleba si nevydala, viď? Já by se vydala. On tady celou dobu. Mám jít tvrdou půlku. Není spálenej? Bude dobrý. Takže, jsme skončili. Hoši, to není o tom, jestli jsem potřeboval povolení, jestli já můžu tady ještě povídat. To bylo o tom, to je jako s dětma. Jakmile je někde nějaký moc velký ticho, tak je něco špatně. Jakmile se něco, jako, jakmile se slyšíte nějaký věci, nějaký šustění, přesun, nedávání, tak musíte zbystřit, jako. Něco se děje. A jsou dvě možnosti, že jo. Buď spí, máte člověk mrtvej. Tak, jak jsme na tom? Expense. Ne, Final Space. Final Space, Space. Mě strašně se mi líbil. Strašně mě bavil. Okay. Ale třetí série už ne. Už to byl moc. Říkám, že to je krátký, tak já se tam taky naseznám. Ty jsi nebyl Final Space? Ne. Hele, Final Space, první dvě série jsou fakt dobrý a pak to začne být první skvělá. První skvělá. Okay. Jo, asi bych měl přepnout, že už není komu konkvér, viď? Nevadí. A to jsem prý musí, mě to říkal fixí. Teď už to asi nemusíš řešit, ale po dvou hodinách povídají. Teda? Změl jsem to na just chatting, ježišmarja. Tak vyjdeš, ale... Čekaj. Blížíme se tam k položce, na kterou se taky těším. Říkáš? Že se blížíme v tom seznamu na položku, na kterou se taky těším. Něco jako Smolíkovi. Tak jsme to přejmenovali, je to v pohodě. Blablabla. Bla. Nice. Takže Final Space, určitě doporučuji, je to fakt pěkný, nebojte se, fakt se nebojte se na to. Na to podívat. Expense. Kdyby problém dobrých knižních sérií je v tom, že když nejsou dopsaný, tak by je neměl nikdo filmovat. Což je právě problém Expense. Do čtvrtý série super. A pak už tam trochu jako zabřezávají do ostatních knih a třeba šestá série, pokud se nemělím, vůbec není v knížkách. A tam má být jakoby skok. A je tam skok jakoby... Je tam skok časovej. Ty jsi to vlastně nečetl to ani Kiku, viď? Ne. A viděl jsi Expense, že jo? Ne. Neměl jsi Expense? Ne. Ty jsi neměl Expense? Ne, ty jako člověk, který si bude, neviděl jsem ji. Který si opravdu bude užívat seriál, kde funguje věc jako fyzika? Fyzika v mezihvězdní cestování třeba? Balistika? Což mi vlastně ještě připomnělo jednu věc ke Stargate, že ten seriál má jednu výhodu v tom, že má poměrně realistický a vlastně jako ne tak jako fantazijní jako věci ve sci-fi jako většina seriálů. Takže jako velice dobrý jako realistický základy, to je to, co jsem chtěl mít. Laku, ano, je vidět, že jsou modové k ničemu, protože se tady s ním bavím, víš co? Kiku, si to musím udělat všechno sám, a to, že máš ty práva taky, vole, víš co? Já, no tady problém, a víš co, abych tě nepustil defenzivní režim třeba, milám. Jako ty mi to si... Jako, tím jako hruška, to je varování, že jako rozhraní moda je pro mě strašně matoucí občas. Tam jako vyhrožuješ tím jako svoji neschopnost, neschopnost to po dvou hodinách změnit, dáváš za to, že jako taky jsem ti to mohl jako skurvit, nebo tak nějak jako? Ne, já nevyhrožuju, jenom říkám, že rozhraní pro moda je fakt na hovno, když v něm jako nejsi zvyklý fungovat. Tak, Mlec ze Spíru Jižní Korea, na to se ani nebudeme, ne? Batman. Starý Batman.
92. Nejlepší. Jako plakát vypadá hezky. Mám ho, mám, on je takhle fakt dobrý. Měl jsem ho strašně moc rád, mám ho rád, měl jsem ho určitě radši než Spidermana. V té době ráno naběhaly tu ty věci. Já jsem byl malý, malý a malý. Všechno bylo fajn, tyhle, všechno bylo fakt fajn. Všechno bylo fakt fajn. Takže, hele, asi jako dobrý, je to... Pokud chceš nějaký dobrý americký kreslený seriál, nebo filmík, DC je jasná volba, to fakt. DC v tomhle tom je lepší než Marvel. Pokud se bavíme o filmech, tak to DC zase tak tolik neumí. Shazam. Uvidíme tu dvojku, uvidíme dvojku. Jo. Ale když jste budou kino na tu dvojku, ale. Tak. Když mě necháš čekat, tak klidně, víš. Evangelion jsem viděl, ale protože to je starý anime, tak ty jsem viděl. Hele, ten je dobrý, on je i film, ne? Pokud jsem Evangelion. Je i film. Možná. Nějaký nový filmy koukám. To byly doby, kdy jsem se díval na anime, ty vole. No, co tady máme dál? Návštěvníci. Top notch. Top notch. Jo, návštěvníci jsou skvělí. Prostě top notch. To bylo, když Dáda ještě jako nebyla Dáda. Jsme zase u scény s delfínem. Scéna s delfínem, jasná volba. Je, to je také. Kéž bych já byl jednou Žižel Julí. Ne, je to skvěle napsaný sci-fi. Jo. A vizuálně není taky špatně. A myslím si, že to ani nutně jako špatně nezestárlo. Jinak mě teda zajímá, jestli teda... Vidíte, návrat budoucnosti je 85. A tím, co už v Československu, v socialistickém Československu byli schopni mít poslední díl návrat do budoucnosti. Ano, jak píše Jirka, jako má to skvělý efekty na tu dobu, je to fakt dobře zpracovaný. A dobrý joky, který dodnes prostě fungujou. Jo. A vlastně jako závěr toho seriálu je úplně skvělej. Ale není DeLorean. Není tam, ale je tam Lada Niva. Je tam ultimátní, neprůstřelná Lada Niva. Dostanu mě, nemám co říct. DeLoreany už se nevyrábí za to Lada Niva. Takhle, kde je tvůj DeLorean, kámo? Víš co, ty sice by si chtěl lítat DeLoreanem, kámo, ale teleportovat se Ladou Niva, která nejenže umí všecko, ale ještě nemám má slov. Infuzor na Amarony. Ne, nemám slov, hele, vůbec dostal jsi mě. By the way, když o ní mluvíme dneska před ubytovnou u Ukrajinců, vole, jedna krásná, vyleštěná, černá ladička, vole. Hele, Lada, prostě to je laděna. To je prostě laděna. To tady je Watchmeni, já je neviděl. Jo, tu ty jsem viděl, ty jsem viděl. Jo, starý, jo. Co dobrý? Jinak zdravím, chat. Jak, ahoj, Grigu. A ahoj, tě. Lada je malý tank, jako ono Lada, to je prostě gazík s jinou... Civilní gazík! Přesně tak. To je takový ten gazík, co ti říká... Já tu jsem pro lidi, který jezdí do lesa. Příběh služebnice. Ten jsem viděl. A? Neviděl jsem asi poslední se nebo dvě. Hele, špatný to, já teda neznám knihu, nečetl jsem ji. Ale je to dobře obsazený, hraje tam naše oblíbená australská herečka, která vypadá stále dobře. Iž tam teda hraje strašnou svině. A je to zajímavý... Jako Ivon? Co? Ivon tam hraje svině, jo? Ano. Já mám totiž rád obecně příběh. Post-apo, to, jak se ta společnost nějak jako poskládá, nebo ne nutně post-apo, jako ten jako post-civilizační jako situace, a to, jak se ta společnost začíná skládat. Nebo například John Wick mě prostě fascinuje tím, jak funguje podsvětí. Jo, ten jako prostě společenský systém, to jako pozorování toho světa. Já se zeptám, viděl jsi Battle Royale? Možná. Je to jednoduchý ostrov plný školáků, co se vyvražďujou? Tak to neviděl. To si pust, to je fakt dobrý. Dobrý. To je taky post-apo vlastně, protože to je krásný. Ta premisa toho filmu, ten film je fakt jako... pěkně udělaný. A premisa je taková, že Japonsku je
sociální a kulturní rozpad tím, že mladí neposlouchají starý. Jasně. Což v Japonsku znamená fakt jako velký ano. problém. A udělají prostě, co to je, Batoru, no prostě udělají jakoby Battle Royale. Jasně. Zákon. A to je to, že z celého kantonu se vždycky vezme jedna třída, která je nejhorší, hodí se na ostrov, každému se dá náhodně jedna zbraň, obojky s výbuštinou na krk, která, že se jako zužuje ten systém toho mřičkování, a na konci, kdo přežije, tak může domů. Mm-hmm. Byla to, je to, je, pak tam píšou, že je to velmi, velmi efektivní a účinná reforma školství. Něco jako Hunger Game, jako yes. dobře, no, jako jo, ale až na to, že je to z roku 2000 a je to jako dobrý, je to fakt dobrý. A je to japonský. Je to japonský, takže tam jsou Japonky, který mají malý šatičky a vraždí se všema možná věcma od samopalu pokusu a jeden týpek tam dostane třeba pánev, protože to náhodná volná zbraň, jako. Dalekohled, to tak. Dobře. Takže jen tak, to si, a teď jde tady do filmu, že se napíš prostě Battle Royale, hle, doporučuju. Jo, mám to před sebou. No a příběh služebnice je jako zajímavý v tom, že oni vlastně řešejí, co je jako základ toho příběhu je, že prostě opadá porodnost, to je respektive, plodnost, jo, plodnost. Jo, prostě nižší plodnost a ty, oni to zajišťují, ale je to problém hlavně u žen primárně, ale ne nutně. A oni teda jdou a je revoluce ve Spojených státech, ne celý Spojený státy, a tu společnost postaví tak, že je to vlastně jako militantní společnost, ve kterým vyberou ženy, které jsou plodné, a ty jsou prostě jako jsou daný do rodiny, kde jsou jako jejich služebnice, ale zároveň fungují jako nástroj na plodní dětí. No. Jen teď konc došlo. Into the Badlands, ještě jak jsme byli v těch seriálu, viděl jsi Into the Badlands? Nevím. Ukaž. Into the Badlands jsi neviděl? Ne. Že se ti mohl líbit, to je... Čau Honzo, dobrou. To je post-apo v Americe, aha. který je postavený na tom, že... Koukám. Post-apo samuraj, styl, kung fu, meče, někteří mají zbraně, ale moc jich není, protože už je to po nějaký válce a takhle, jakože... Aha. Je to hlavně o tom, že jich je hodně... Jich tam pěstuje speciální kytku. Aha. Potřebujou sběrače těch kytek. A... Jo. Herbigo again. Jako těžce, jakože fakt těžce. Takže to se jako, to je fakt dobrý, to je fakt dobrý seriál, to mě fakt bavil. Jo, taky na bys jako viděl. Třeba se jenom podívej na vizuál příběhu služebnice. Já jsem viděl vizuál právě. Jo a jako ono to i vizuálně vypadá jako velice dobře. A jenom chci ještě říct jednu věc. Protože jsme vynechali tohle ten seriál. Neviděl nikdo Jericho? Asi ne. Jericho je super. Začíná tím, že je jaderná válka. Mm-hmm. Ten mi se tím mohl fakt líbit. Jako Jericho je fakt super věc a je to jediný, jeden z mála jako seriálů, a u kterého pochopíš, že prostě buráky a burákový máslo je cesta. Jo. A to je takhle, jako máš hrát post-apo, to se Jericho se tím bude fakt líbit. Okay. Bohužel se jenom první série, na druhou se nedívej, druhá vznikla jako, pokud se nemím, tak to vzniklo tak, že po první série, co ten seriál zrušili, tak fanoušci posílali buráky a burákový máslo producentům. A posílali to tak dlouho, až oni kvůli tomu natočili tu sedmidílnou druhou sérii. Aha. Takže okay. Tak. To mi připomíná příběh z Firefly. Buráky máslo. Ne, to jak lidi začali posílat peníze, protože vypadlo mi jméno. Řekl, že by koupil práva a že by to dotočil a lidi začali prostě posílat peníze spontánně. Takhle to lidi nefunguje. No, co tady máme dál? Tron povstání.
Jsi viděl? Ne. A taky ne. A já vím, že jsme se o tom bavili. Nikdy se to dál. Tron celkově jako dobrý. Já mám jako Trona rád. Samurai Jack, taková klasika. Jestli jsi to viděl. To je jako, Samurai Jack je taková jako... je to dobrý. Je to dobrý. Zase je to jedna z těch věcí, jak si myslím, jakože na malování třeba super, na poslouchání taky. Mm. Danger 5, to ani neznám. Jo, Danger 5, už vím, co to je. No je tady Adolf, co vám budu říkat. Tak. I'm simple man! Přesně. Osmý smysl. Já jsem to dřív se na to díval na jednu sérii a líbilo se mi to a pak jsem vlastně zapomněl, že to existuje. Vachovsky. Že? Vachovsky. Mhm. Obě dvě holky tam jsou. Mhm. A má to dobrý hodnot. Ne, jako není to špatný, ale... Co tam obě holky, jo? Ty si vás říct, vole. Ale takhle, občas každý, ty seriály točí často vždycky nějaký jiný režisér, takže... Mm. American Horror Story jako sci-fi, jako jo, asi jo. Nejde úplně minulo. Ale... American Horror Story bylo paradoxně hororový, že mě to jako, já moc hory nemusím a nebylo to plně moc hororový, jako. Ano, Agent Hitler FBI, přesně tak. Je to tak. Last of Us, hele, já jsem to ještě neviděl vůbec. Já čekám, až to bude komplet venku a až si udělám třeba čas a budu na to mít chuť, tak si to asi dám. Pokoj číslo 10. To jsem možná viděl. Já to asi myslím. No aspoň vizuál mi připomíná něco. A teď jsem si vzpomněl, zase odběhneme za chvilku. A možná to tam potkáme. Seriál, a teď nejak se jmenuje. Dobře. Film... Dobře, já to zatím najdu, zatím pokračuji, já to zatím najdu. Dobrý začátek, hele, dobrý začátek. Tohle to už je jako trochu mimo mě, ty. Loki, jasně, mi se Loki fakt líbil. Elfenlied. Prosím pěkně, Elfenlied je můj vstup do anime, když mi bylo málo. Kolik mi bylo, ty vole? Vidíte, 4. Určitě jsem to viděl přímo, že to bylo úplně žhavý. Nějak, no. 16, 15, 16, no. Enfilnit je fakt jako hodně dobrý. Jestli máš rád lidi, kterým volíte končetiny, Enfilnit je jasná volba. A jestli máš rád nahatý pseudo-elfky, který mentálně trhají lidem končetiny, tak Enfilnit je jasná volba. To je jako já nemám prostě, slov. Prostě. Jako, hele, Enfilnit je prostě jako... Zvláštní. Takový ty chlapecký tendence, jaký je to mít sexy přítelkyni, která je masovej vrah. Ale máš tě ráda, víš co? No, hlavně, že tě má ráda, veď. To ty vztahy jsou. Jo. Tak, stává z příběhy ti vždy. Absolutně si nemyslím, že je to zasloužený, ale dobře. For All Mankind, to tady vlastně říkal, že si máme pustit. Děsivý reklamy. Alternativní, já jsem viděl nějaký klipy, jak tam na Marsu po sobě střílí, nebo na měsíci, po sobě střílí amíci s rusákama a přiběhne tam Číňan, nebo Korec, Číňan si myslím. Je to fakt jako pěkný, to se mi jako líbila se mi ta premisa, fakt jako pěkná premisa, fakt se mi to líbilo.
je to prej strašně dobře udělaný jako technicky. Je to Apple TV teda prej, ale prej to je jako dobrý. To Jericho si tak půstalo. Teda hnedka potom, co se podíváš na doktora Horribla a... Co to máš dál? Hodně věcí. Dobře. Tady to nic neznám až půjčovnu maso. Zarost v Břesku, je to si myslím, že to je? A půjčovna maso je skvělá. To je dobrá. Daybreak. Jak se jmenuje ten... Prison Break. Ne. Jak se jmenuje ten seriál, kde jsou upíři? True Blood? Mm-mm. Ne, tak ne. To tam upíři, je tam taky, je to taky něco světlo. Ale ne, je to hraný. Je to hraný. Je to hraný a upíři tam mají mutanty, je to hodně jako, je to takový bladeovský, až bych řekl. Okej. Okay. Tojko! Bych řekl Buffy, ne? Buffy, protože to upíru. Buffy. Ale Dexter a Laboratoř. Vampire. Show. To já nevím. The Strain. The Strain. Kolik má asi Strain? Nemá. 72, dobrý. Strain. Fakt dobrý. Pak se mi to líbilo. To je prostě... Prostě, jak to říct, no, prostě jako... Seriál, Blade seriál, prostě, že to tak řeknu. Dobře. Jako Strain, jako to je fakt dobrý seriál, ten se mi fakt líbil, jako v rámci nějakých rádoby hororových, tak to je jako pěkný, to by se vám fakt mohlo jako líbit. A je to starý FX, no. Disney Plus to má? OK, yes please. Tak, Last Exile, Spider-Man, Dexter, jasně. Tom to mi bro. Star Trek. To jsem neviděl. Forever, Love Horizon. Viděl jsi V? Neviděl, viď? Ne. Oni existují i nový V, mimochodem. Jo, hraje tam hlavní roli, tam hraje Morena Bakarin. Okay. Že ti mohl líbit, protože to je podobná premisa, jako byla Battlestar Galactica. Vezmeme starý, dobrý, starý seriál a uděláme ho nově. A vy jsou vlastně jako visitors a oni prostě z jednoho dne letí na zem prostě super high-tech mimozemšťaní a řeknou hej, budeme spolu kámoši a dám vám všechnu technologii. Tak to začíná. To není vůbec špatně. Jo, na to, že jako, jo a hej, vypadáme jako vy, víceméně. Tak nějak jako, když si sudáme tu kůži, tak jsem pod tím skoro štěrky, ale hej. No a tak, je to teda jako, je to jako první série, fakt dobrá, druhou si vůbec ani nepouštějí. Což mi trochu připomíná, a to je hodně okrajově, seriál Zpřítomnělý od HBO, severský. Ten jsem taky viděl, hele. A to je super, to mě bavilo. A já vám teda jen řekl... Lovci zločinců je skvělej! Když vidím ten seznam. Jen chci říct, že... Tenhle ten film, tenhle ten seriál, Ragnarok. Je to norský film, mimochodem je na Netflixu, teda seriál, je dobrý. Já nevím, jak to říct, ale je to přepis prostě jako toho Ragnaroku do reální doby. Takže... Ok, podráž. Jsi povolen? Tak vlastně jako já nevím, jak to popsat. To je seriál, který si fakt puste, prostě. Je to fantasy drama až na to, že vůbec, prostě. Jo, celou dobu jsou vlastně jako ve městě. A je to tak strašně krásně napsaný scénaristicky a tak dobře zahraný,
že spíš čekejte jako drama, než tu fantazii, jo? Je to prostě krásně napsaná myšlenka toho, že je město, kde jsou samozřejmě nějaký bozy, jako bozy, jako nějaký, tam je tuším on jako něco, jako že majitel nějaký továrny na ryby a prostě tam jako milionář, to město prakticky vlastní a potom jsou ty dělníci a tam mezi nimi jako se jeden přistěhuje, nebo je, asi může matka, to je jedno. A je to strašně krásně udělaný, s tím, že vlastně na konci se zjistí, že vlastně to tak jako není úplně, jak to vypadá. Tak jako dobrý seriál, ten se mi líbil. Přítomnělý, jo? Jo, přítomnělý jsou skvělý. Propadají lidi z minulosti do budu vlastně do současnosti v Norsku, to je taky dobrý. A do toho se vyšetřuje vlastně jako případy policie, je to fakt jako super, no. Taky pěkný. No a už byl asi ústovky, no, hotovo. Samozřejmě Man from High Castle je tady zaslouženě. A já můžu doporučit osobně ty Lovce zločinců. Je tam naše oblíbené téma AI, zároveň je to vlastně detektivní, zároveň je to špionský, je to fakt jako zajímavě udělaný. Je tam něco jako Chuckovi Fulcrum svým způsobem, takový ten jako shadow agentura. A je to fakt dobrý, no. Já teda jenom chci říct, že mě to překvapuje, že jsem to dlouho neviděl. Ale v kompletních žebříčkách, jako nejlepší seriál, je to Černobyl. Nedivím se. Byla to co na ožejných, tam bylo, co si pamatuju. Ale že Tom a Jerry je přebitej. Že Tom a Jerry přebil de facto o 2/3 Simpsony. To jsem nečekal. Méně hodnocení. Mimochodem Tom a Jerry je jediný vlastně animák Disney, který je cenzurovaný. Jsou cenzurované verze, jak ve státech, tak jakoby odbrout, jakože hodně zemí má vlastní verzi osekanou, jsou verze, ty jsou cenzurované napříč časem, napříč prostě nějakou tou jakoby společenským názorem a tak. Je to hustý. Jakým stylem? Nechápu. Šikanové. A jakým způsobem jsou cenzurovaný? Prosím tě, cenzurovaný jsou, tam chybí z té věci. A taky jsou cenzurovaný postupně. Já pokud se nemám, tak ze začátku, tak Tom byl kocour paničky, která byla jistého etnika, velká a splňovala všechny archetypy, které by se třeba dali najít v St. Louis. Postupně to tak nebylo. Jo, postupně to zmizelo a i ty, jakoby, byly tam humor ve 40. letech Toma Jerryho byl docela dost jako rasistický v tomhle tom. Ne, nebyla to služka. Jo, tam celou dobu to tam nějakým způsobem jako chodí a myslím, že o tom dokonce, já si myslím, že dokonce v Wikipedii to má moment. Jo, Der Führer jako s Donaldem je skvělá. Jak se říká cenzura v angličtině? Cenzor, nevím. No. Je to cenzor? Censorship. Jo. Tak jen chci říct, abyste věděli, jo. Kolik toho tam bylo. Jakým způsobem. Tak tady máte článek. Na Wikipedii to má Justin fandom. A tady jsou všechny tohle ty díly, které byly cenzurovaný. I hodně. Dodnes. Jo, tady vlastně třeba. Tam byly ty veliký třeba. Jo, jako velká drtivá věc je, že to prostě vysvětlili brutálně jako v rámci nějakých problémů. Hodně věcí tam jako vyřezaných, hodně. A popravdě, ono těch jakoby dílů nebylo tolik. Ono jich fakt nebylo tolik, já tam si nepodívám. Ono jich tam fakt tolik nebylo, ono jich je... Hele, to je skoro 150 jakoby těch, jo, epizod.
Jo, a těch původních je 18, jo, takže to prostě není moc. Jen 19 hodin, hele. On to má dohromady prakticky méně než většina našich filmů, co jsme, seriálu, co jsme tady probírali. Jo, a tady je prostě jako... No, no, obecně hromada jako disneyovských věcí je starých. Je. A doteď na tom prostě benefituju. No třeba jako ta, jako Sněhurka? No jasně, no. Ty vole. Donald, že jo. Mickey Mouse, no. Třeba, to je super. Prostě zabanováno v Brazílii a na středním východě, protože prostě tam to má jako fascinaci, jako zatracení v pekle. Oh, awesome! Jo, remove Tom in blackface prostě. Kočka má, já blackface, tak tam byl, to špatně jako. Je skutečně věci. Jo a samozřejmě to nejsou cenzury jako z té doby, to jsou cenzury zpětný, to jsou zpětný cenzury, jo, takže... Jo, tam u některých těch dílů byla zmínka, je vlastně jako z jaký doby ta cenzura je, no. No, to třeba jako vidět, no. Jo, to je ono, třeba taky. Jo, skoro... Tom blackface, no, dvač si. Skoro, jako celkově, jako ten brutální způsob jsem, jo, pak máš samozřejmě... No. Mimochodem, zrovna, že jo, tu ten režisér je človíček, který žije u nás, nebo žil vlastně, to bohužel. Gene Deitch. Jo. Počkej, cože? Hmm. Okej, okay, to je super. Čo, co se tam všem? Celéže strou... Wow. A chápu, no. Prostě jsou tam strobo efekty, které můžou způsobit epilepsii. Tak to či stáhneme z televize, víš co prostě? Ach jo. Tady, některé scény byly vystřiženy v Británii a v Německu, protože byly příliš násilné. Tom a Jerry. Dámy a pánové, Tom a Jerry. A i prezentuju. Takže to je jedno, byste věděli, jak jako... Je Disney. Jak je těžký být Disneym asi očividně. Jestli musíš brát minulosti a celou dobu se s tím řešit. Takže ano, jinak teda jako je myslím, já jsem o tom četl nějaký práce prostě celkově, jako jakým způsobem funguje tohle ta cenzura, ač mnoho lidí si myslí, že neexistuje, tak jako je velmi aktivní i zpětně. Ale jestli je to dobře, jestli je to špatně, já nevím. Jako zatím ještě nikdo jako nechodí do Pompejí a nezamalovává těm lidem ty penisy tam, takže vlastně je to zatím ještě v pohodě. Dávají píkové listy. No pak Pompeje byly dvakrát objevený, že jo? Mm. Proč asi, že jo? Protože nikdo neměl chuť tam chodit a zamalovávat ty penisy. Zasypte to znova. No. Jinak viděl jsi ty Lovce zločinců nebo neviděl? Jak se to jmenuje? Person of Interest, Lovci zločinců. Jako premisa nebo koncept toho seriálu je na tom, že existuje systém, program, který se snaží vlastně na základě 11. září a dalších událostí potom si vláda dala požadavek na to, že chtějí systém, který vlastně bude predikovat, ano, J.J. Abrams na tom prostě jako pracoval, bude predikovat teroristický činy. Takže on sleduje, a že jo, díky 11. září a následujícím krokům a velké sledování všeho možného kolem sebe, co jako amíci rozjeli, tak na tohle to je vlastně jako vytvořená myšlenka, tenhle systém vlastně bere ty data, agreguje a hledá ty paterny a vlastně predikuje teroristický činy. No ale ono, že to AIčko, když to ten tvůrce tvořil, tak jako zjistilo, že se dělou i jiný špatný věci a to jsou takzvaně jako nevýznamní lidé. A s tím jako 59 žít,
takže se snaží vlastně jako zachraňovat tyhle ty jako běžný zločiny a oběti. A vlastně ta sranda na tom je, že ty nikdy nevíš, jestli to oni tam totiž, aby to nějak jako stajnili a tak dále, tak dostávají pouze číslo sociálního zabezpečení. A ty nikdy nevíš, jestli to je oběť nebo pachatel. OK. Takže to je jako, jako detektivní, špionážský. To je podobný, jako máš Psypass. Ten anime. Jasně. Protože tam vlastně je třeba zajímavé to, že mají zbraně, které nemůžou vystřelit na lidi, kteří jakoby nespáchají v budoucnosti nějaký trestný čin. Je to jako, je to jako zvláštní, jako. Zajímavý. No a tohle, a do toho vlastně se prolíná, že jako CIA, ta vláda, do toho jdou nějaký jako jiný organizace, který chtějí mít kontrolu nad světem. Okay. Do toho ještě jede linka toho, že vlastně objevuješ tu historii vlastně, proč to vzniklo, kdo to tvořil, kdo s tím chtěl. V tom případě, promiň, až je v tom případě jsem, když o tom mluvíš, tak v tom případě jede můj obrovský, hele, MacGyver je dobrý, mám rád MacGyvera, ale existuje way too more víc příjemný seriál, který má mimochodem i dobrý dubbing. A? A to je prostě Burn Notice. Jestli jsi to neviděl, tak to je doslova, to je, já vím, že nemá nic moc, jako to, ale jako, je to fakt super, je to fakt super a hlavně tam hraje Bruce Campbell. Bruce tam hraje Bruce, de facto tlousnoucího frajera. Já mám to moc rád, je to petka. Hraje tam Bruce prostě a hlavně je to o tom, že vlastně agent dostane, hezka první tam je, že agent dostane, že prostě že končí v tajný mise, že on je ve CIA a prostě mu řeknou, hele, čau, končíš. A on jak uteče a dá se dokupy a vlastně, hele, protože neexistoval, protože byl agent, tak zpátky jakoby hledá, jakoby, kdo mu to udělal, co se stalo. Je to fakt dobrý. To fakt dobrý. To mi připomíná teďka od Netflixu novej seriál, koukám, že bude druhá série Rekrut. Krátkej. Viděl jsi, neviděl? Přijde jsem o tom. Je to super, má to dobrý humor a je to dobrý, mě to bavilo. Takže tak jako můžu doporučit. Prinkuje táta, to si schovám, až nebudu fakt to dělat, protože to je strašně super a dokonce to řekl můj nejoblíbenější herec, řekl, že je to nejlepší seriál, co kdy viděl. Viděl jsem dvě série. To je dobrý. Ale já si na to se čekám. Ale Sherlock, ten nastudovaný Sherlock nově. BBCčko je Sherlock. Jasně. Pecka. Viděl jsi to? Asi dva díly jenom. Ale fakt se mi to líbilo, fakt se mi to líbilo, protože fakt to dobře nastudovaný, dobře udělaný. Fakt se mi to possible. Fakt se mi to líbilo. Hele, to už asi půjdem spát, protože takhle já tady budu neusnu. A zítra mám zase prý něco tady dělat s váma, nějaký věc jako hrát, nebo já nevím, tyhle. Něco prý budeme hrát, všichni, možná, asi budeme hrát všichni, jo. A Jay už jde spát, hele, jde už spát, Jay. Hele, hoši, já tě všetko. Já myslím, že to založíme. Založeno je. Já myslím, že to zabalíme. Půjdeme daddy. Půjdeme spát. Bude to super. A určitě se uvidíme. Já... Co? Nezahoníme. Jdi si něco tam, nevím, jdi se rád s fritézou. Už vyndala chleba. Vyndala si chleba? Asi jo. Ale stejně hlavně pro ní, tak asi se vyndala. Vyndala si specen z trouby? Byl pořádně namazdanej. Zjistit cenu Vagi Cleanu, kasa 5? Opakuj, jedná se o Vagi Clean. Ach jo. Hoši. AZ Quiz, takhle jo. Takhle stažený AZ Quiz. Takhle bych, no. Já jsem tak utahanej, že bych neporazil ani geeka v šachách, ty vole. To není tak těžký. No právě jsem tak unavený, víš to právě. Ach jo. Ty jo, House of Cards se mi strašně líbil. Strašně mi mrzí, jak to skončilo, no. Protože to skončilo... Já jsem neviděl tu poslední sérii. No, já bohužel jo. Chápu, no. Ale jo, House of Cards byl dobrý. Jo, takhle, byli hodně dobrý, mohl to být jako, fakt jako z nejlepších seriálů ever, klidně.
A ta poslední série prostě... Kevin Spacey. Třeba tohle se to takhle hodně prolítlo. Jo, Dámský gambit byl skvělý. Mně se to líbilo. Samozřejmě se mi teda jako líbily hodně reakce ostatních lidí, kteří si mysleli, že je to podle pravdy. To mě jako, a takhle to mě jako hodně pobavilo. Ale bylo to skvělý. Hezký udělaný. Jako fakt. Ale podle pravdy to bohužel nebylo. Jakože, oh, sorry no. Váječná generace, jasně no. Hele, to je jedna třeba z německých věcí, která byla dobrá. Giku. Dobře. Válečný seriál, německý. Koukám, 3 epizody. Něco jako Stalingrad, německý. Uh-huh. Nebo U-Bot. Das Bot. Tak. La Casa de Papel, která mě teda po první sérii strašně nudila. To byl tak nudný seriál. Já nejsem cílovka prostě. Očividně geniálního profesora, který má bandu na vybírání bank, já prostě nejsem... Nebylo mi přáno asi. Babylon Berlin, prosím tě, trpí na to, že po první sérii zapomněli někomu říct, aby napsal příběh. To se občas stává. No nic, ale budeme dadý lidi. Já bych tady mohl být sama do rána, vy mě znáte. Jistě, pane premiére. To je tak nadčasový seriál. No a samozřejmě skončíme Magnus Opus největším a nejlepším seriálem všech dob. A to je Black Books. Protože už když jsem byl malým já, tak jsem chtěl mít antikvariát. A poté natočili seriál o tom, jak bych měl antikvariát. Já jsem se pro dobro mého okolí rozhodl, že ho mít nebudu. A pokud byste chtěli vidět, jak by doktor měl antikvariát, tak Black Books je jasná volba. Ale 10 spát, je to tak? Ano, chtěl bych mít antikvariát, ale chodili by mi tam lidi. V 10 se jde spát, to je absolutně to je klasika. A 10 spát, jakože nejen 10. Do Vánoc jsme zpátky, jak by řekli nějaký vojenčtí ruští branci. A uvidíme se zítra. A myslím, že to asi bude streamovat někdo z těch 2 nebo 3. Já vlastně furt nevím, co budeme streamovat? Nevím. Anyway. Mějte se pěkně, Giku, ty jsi mi taky pěkně. Ty taky. Holmici, Falenžej, Dumbele, Jirko, Přetříčku, všichni, kdo jste se tady ještě zůstali, Naralaj, a tak dále, Kalaku samozřejmě ještě, aby se s tím ozval. Buďte dobří, buďte skvělí, buďte super a myslím, že tohle to zopakuje mě častěji a třeba s knížkama by to bylo dobrý. Budete si žebříčky třeba, jakože approve or not approve a tak, že pis jako pis. A dobrou. Já to tady nějakým způsobem hodím tam ty patrony a samozřejmě pro lidi, kteří se ptají, patrony budeme aktualizovat takhle jakože toho 16. Ale pak zase budete o měsíc, jo, chápete, halejte, čus, jdu spát, ale zkuze.